besedu jménem Židlochovického spolku FKD, který vlastně tu besedu pořádá. Jana pozvala pana Maradu, kterého tady vítá. Máme za to drobné zpoždění. A kdo nevíte, co dělá OTKD, tak naší snahou je vlastně obnovit původní pěstitelství tady na Výhoně a přirozenou péči o místní krajinu. Děláme to ve svém volném čase, takže pořádání takovýhle přednášek je takový nejpřírodnější způsob, jak to dělat. Takže vás vítáme, jsme moc rádi, že jste dorazili v tomhletom počtu. A teď bude, předpokládám, následovat nějaké slova prezentace pana Maradi a potom bude určitě prostor pro vaše otázky a pro diskuzi, na kterou se těšíme. Takže vás tady vítám a předávám slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, omluva veliká za pozdní příjezd. Jedu pouze z Brna, tak se omlouvám, čím je to blíž, tak tím je to vždycky takové napětější, ale o to víc se budu snažit, aby se vám to líbilo a chtěl bych, když tady využil jsem vlastně materiál nebo prezentace, kterou jsem prezentoval v rámci jednoho projektu České lesnické společnosti, který se uskutečnil minulý týden v Šardici, tak jak vnímáte Židlochovicí otakárka, tak my máme v Šardicích takové občanské sdružení, vlastně v dnešní době ne občanské sdružení, ale Zapsaný spolek pro přírodu a myslivost a vlastně z toho našeho zapsaného spolku, z našeho ekocentra šíříme o světu, o tom, kde žijeme, v jakém je to stavu a co by bylo dobré v té lokalitě udělat. Tak já bych si dovolil vám tady jaksi udělat úvod z těch Šardic. Jo. Šardice určitě znáte, okres Horonín, když pojedete z Kyjova přes Solice Mistřín, jdete do Šardic, pokračujete do Hovora, Čejče a tak dále, to už znáte. Samozřejmě, že jsme v jiné poloze, ale ty problémy jsou obdobné. Obdobné, ne že já bych si to myslel, ale já minimálně dvakrát, třikrát týdnu vlastně jezdím do Brna a do Brna jezdím přes vlastně Klobouky, Moutnici, tam odbočíme, na Telnici, ale jdu přes vlastně Jalovisko a dívám se na ten váš Výhon a sleduji, co se děje vpravo, vlevo, sleduji nemoci, co se děje na dvoře společnosti Agro 2000, ale sleduji, co se děje na tom půdním bloku vlevo, vpravo, sleduji, jak se tam daří těm vysázeným biokoridorům za tou Moutnici a taky sleduju, jak se ošetřuje, jak se hospodaří a mimo jiné taky vnímám, jak ubývá mimo jiné ta cesta kolem toho Výhona a jak se tam co si děje a neděje, takže snažím se mít otevřené oči, takže uvidíte možná i nějaký obrázek debatu od vás. A chtěl bych, aby teda jsme si pojmenovali problémy, aby jsme si vzájemně nějak vydiskutovali a hlavně, aby jsme se pouze nestresovali těmi problémy, které dneska jsou v té přírodě a krajině, ale hlavně, aby jsme si ukázali, to bude v té druhé části, já si myslím, že bychom dali tak hodinku a půl, pak nějaká krátká mini přestávka na telefon a pak bychom pokračovali těmi praktickými příklady, co se debata dá dělat. Já bych vám ukázal, co jsme v těch Šardicích, co jsme zrealizovali, jo, protože my Šardice jsou takový excelentní katastr, protože se tam dá demonstrovat skutečně to extrémně negativní z hlediska toho stávajícího systému hospodaření a dá se tam vlastně demonstrovat to, co je dneska, nevím, jestli je to správné slovo, ale extrémně populární. Dají se vlastně v těch Šardicích již dneska prezentovat ty adaptační opatření, které by měly pomoci zvládnout tu klimatickou změnu. Jo? Takže jsme schopni v těch Šardicích prezentovat skutečně to velmi negativní a i to extrémně pozitivní.
Vše je nafoceno vlastně z té lokality a dokonce je to uděláno tak dobře, bo máme dneska možnost, že jsme, nebo já jsem si gro těch opatření realizoval sám na vlastních pozemcích, tak můžu vám ukázat, jak to vypadalo na tom půdním bloku v té přírodě a krajině, například v roce 2007 a jak to vypadá dneska, což je po 10 letech. Tak uvidíte, co se skutečně dá dělat a uvidíte hlavně, jak to funguje, co je úžasný, jo, co je prostě perfektní. Nebude to žádná teorie, bude to hodně o praxi, nebude to nic, co by bylo o nějaké vědě výzkumu, bude to o aktivitách, které se skutečně dají dneska dělat, protože máme k tomu platné právní předpisy, máme k tomu strategie, koncepce, politiky, máme k tomu peníze. Jo. Dneska je potřeba na rovinu říct, že na to vylepšování, respektive na ty pozitivní věci v té přírodě a krajině jsou dneska prachy. Jo. A nejsou to prachy 50%, 60%, jsou to prachy 100%. Jo. Že nemusí tam být nějaké významné kofinancování, že pokud skutečně budeme chtít dělat nepouze v Šardicích, ale i například v Židlokovicích, něco do plusu, tak je dobré, aby jsme věděli, že máme na to peníze. Máme na to peníze evropské, máme na to peníze České republiky, jim se říká národní, ale máme na to i peníze krajské. Jo. Je pouze potřeba se zorientovat, říct si co a hodně si o to říct. To je realita. Jdem teda k věci. Může to tak být? Jaký máme čas na to? Jo, výborně. Já bych chtěl, aby jsme si tady dělali takový příjemný klubík. Nevím, jak se to tady jmenuje, ale aby to byla taková diskuze. Aby skutečně, pokud já tady něco řeknu a vy si nebudete souhlasit, tak aby jste, nemusíte zvedat ruku, ale abyste se přihlásili o slovo. Jo, aby jsme si to vydiskutovali, abychom se posunuli dál, aby to byl takový workshop, takový příjemný, vlastně večer diskuzní, aby tam bylo v pozici nějaké vysoko, prosím, jo, jste rovná, aby tam bylo v pozici nějaké takové vaše přednášky. Já si s dovolením dám to sako, je tady příjemně. Tak a do věcí. Kdo jsem? Mám poloviční úvazek na Vysoké škole zemědělské, bývalé. Jmenovala se posléze Mendlova Zemědělská lesnická univerzita, dneska se jmenuje pouze Mendlova univerzita. Stále se tam na agronomické fakultě vyučuje, řekl bych, gro takových zemědělských disciplín. Faktem je, že proč, ale nezačí se té univerzitě navrátit tomu zemědělství takový ten správný punkt. Pořád se to většina jednak posluchačů a myslím si, že i velká část těch zaměstnanců prostě stydí. Nechápu, nevím proč. Já jsem studoval Vysokou školu zemědělskou v letech 89 až 94, takže zažil jsem ještě semestr takzvaného mezinárodního dělnického hnutí a KSČ, takže byl jsem navoněn ještě tím režimem minulým, zažil jsem ještě, řekl bych, to, když to zemědělství skutečně na těch vesnicích letělo. Jo. Vy jste tady měli v Lučině, my jsme měli u nás JZD Osvobození se sídlem v Šardicích. Jo. Tehdy skutečně ty subjekty, to všechno fungovalo. Že to dopadlo, jak to dopadlo, je druhá věc, ale dostalo se to zemědělství do povědomí většiny lidí, že je to nějaká taková okrajová sociální záležitost, ale je potřeba si hnedka v úvodu říct, že zemědělství je excelentní obor, excelentní biznis, že to, co se produkuje na zemědělské půdě, tak téměř o všechno je prostě zájem. Obdobně je to s lesním hospodařením, nakonec Lesy České republiky generují každoročně miliardy zisku, takže hospodaření v lese je velmi zajímavé, hospodaření na půdě je extrémně zajímavé, nakonec vidí, jak se bojuje o půdu. Kudy chodí pan Andrej Babiš, tudy si pochvaluje, že je to jeho nejmoudřejší rozhodnutí vstoupit do zemědělství, takže je potřeba takto vidět a není to pouze Andrej Babiš, ale ti nejbohatší lidi, PPF, pan Kellner, to, co dělá pan Babiš v České republice, tak dělá pan Kellner na Ukrajině.
realitní magnát, makléř Vítek skupuje ne pouze nemovitosti v centru Prahy, ale i farmy na severu, severovýchodě a západě Čech, takže skutečně je to excelentní, zajímavý obor. Škoda, že na té Mendlovce prostě jaksi to ještě, nechci říct, neprokoukli, ale že se k tomu takto nehlásí. Krom toho polovičního úvazku na té bývalé vysoké škole zemědělské hospodaří na 71 hektarech. To je geografický informační systém, tady jsou mé vlastně díly půdních bloků, to modré, co vidíte, tak to jsou vlastně pozemky, na kterých já konám rozličné aktivity. Není to pouze na katastru Šardíc, ale je to i na katastru Nenkovic, Želetic, částečně na Sedlovic a něco mám na katastru Hovoran. Vyrůstal jsem v Šardících, tatínek pocházel z Nenkovic, takže něco, byla tam nějaká půda po jeho rodičích, takže jsem snažil to jaksi vykoupit. Skutečně v roce 2006, když jsem se rozhodl, že jak si budu zemědělsky hospodařit a podnikat, tak jsem měl 0,0 hektáru půdy. A podařilo se mě v té době, nebo od té doby, gro té půdy vykoupit. A není to o tom, že bych hospodařil na 10% vlastní a na obráceném poměru, to je pro nás, dneska je to obrácení, že zhruba těch 50 hektarů je mých a ten zbytek vlastně je pro nás od obcí. Jsou tady zajímavé lokality, třeba 16 hektarů bývalých terasí, které mě vlastně pronajal starosta obce Nenkovice, na kterých hospodařil kdysi dávno subjekt Zemas Čejič, kterému se tam samozřejmě již ta mechanizace nějak nevyšla, ty terasy nebyly udělány, asi taky měly být udělány, protože se uváželi, tak jak si ten Zemas Čejický to opustil, ale všechny ty plošky na těch terasách byly způsobilé mimo jiné pro dotace, tak mě nedělalo problém na tom vykonávat jisté aktivity. Takže působím na škole a krom toho, jak si taktéž reálně zemědělsky hospodařím. Jak vypadá to moje hospodaření? Jo? Tady je to jedno moje, řekl bych, nebo ten jeden můj velký díl půdního bloku, nebo ten zjednodušeně řečeno ten můj jeden velký půdní blok, zhruba 10-hektarový půdní blok. Tady vidíte ty vlastně okoličné zemědělce, kteří hospodaří intenzivně, konvenčně. A já jsem si vlastně v rámci komplexní pozemkové úpravy jsem si v okolí postupoval jaksi pozemky a pokud se dělá komplexní pozemková úprava, tak máte možnost si samozřejmě přemístěvat pozemky. Já jsem si ty pozemky přemístil mezi tady ty krajinotvorné prvky, mezi ty vlastně mezi ty protierozní meze, protože v minulosti ten subjekt zemědělský to obhospodařoval, vlastně nekončil zde, projížděl to a ty meze neustále vlastně ubývaly. A já jsem se jaksi rozhodl, že to je ta lokalita, kde by se mě mohlo podařit vybudovat něco, co by mělo smysl. Tak jsem de facto jaksi využil v tom roce 2006-2007 toho procesu komplexních pozemkových úprav, zhromáždil jsem si do tohoto prostoru jaksi pozemky a pak vám ukážu, co všechno, nebo tady je to popsáno, co tam na tom půdním bloku dělám. Na tom půdním bloku dělám takové, řekl bych, ono se tomu říká agroenvironmentální opatření. Dělám takové zajímavé opatření, které v tom, ono se tomu říká moderní agroekosystému, laicky řečeno, které na tom hřišti, na kterém hrají ti zemědělci, prostě chybí. Zemědělci, ti významní, ti klíčoví, kteří hrají v Šardicích, hospodaří nějakých, já nevím, 4-5 zemědělců, ale ten největší, to je Zemagro Stražovice, a to Zemagro Stražovice hospodaří na 8000 hektárech. Jo? Takže ono hospodaří na kávu Šardice, Nenkovice, Želetice, Násedlovice, na kávu, takže a toto je vlastně to jejich hřiště. Jo? A na tom hřišti právě absentují ty aktivity, vlastně, pro které jsem se rozhodl já. Já jsem se pro ně nerozhodl proto, že bych si je nějak vymyslel, vykouzlil, ale já jsem znal, protože jsem v těch Šardicích vyrůstal, znal jsem ten katastr a na jednom veletrhu, který se jmenuje Tehagro, možná jste navštívili někdy Tehagro, velký zemědělský veletrh, který bývá na přelomu
března, dubna nebo v těch měsících jarních. Jsem naštívil stánek Ministerstva zemědělství a tam se mě dostala do ruk taková publikace, která se jmenovala Koncepce zemědělství na léta 2004 až 2013. Tehdy pod tím dokumentem byl podepsán bývalý ministr Palas a tam se říkalo, že po zemědělcí se chce, aby nedělali pouze potraviny a krmiva, ale aby se taky starali o přírodu a krajinu, aby se starali o biodiverzitu, o půdu a blablabla. Bylo tam napsáno, že pokud se budou starat, pokud budou dělat, pokud něco zatravní, pokud si udělají někde nějaký biopalas, pokud, řekl bych, budou řádně pečovat o krajinotvorné prvky, tak ten stát jim na to dá prachy. No a já jsem jaksi přiběhl do těch Šardic, jednak první za myslícema, aby teda něco dělali, protože to bude zajímavé, bude to, myslíci nechtěli, tak jsem jaksi navštívil, tehdy tam ještě hospoda žil na okaz šardický, než jaksi se prodal. A ti manažeři říkali, že to pro ně není zajímavé, řekl bych, tato cesta, tak jsem se rozhodl, že vlastně si ty pozemky pořídím já sám a budu v tomto ruchu hospodařit. Takže to je jaksi jenom ukázka té jedné, toho jednoho většího mého půdního bloku a to, co na něm dělám. Tady je boxadní ekosystém, tady vidíte ještě oplocenku na 0,8 hektarech. Já jsem ten pozemek samozřejmě zatravnil a ten pozemek jsem osázel vlastně, to je stará fotka, osázel jsem ten pozemek ovocnými stromy, jsou tam jarloni, višně, rošně, třešně, slivoně, meloniky, prostě všechno to, co tady funguje, všechno původní, typické, excelentní. Jo, tak to vypadalo někdy v tom roce 2009-2010, ukážu, jak to vypadá prostě dneska. Není problém s mrazem, není problém prostě se hmyzem, jako se škůdci. Jo. Ta příroda se skutečně vybalancuje, vybalancuje se to excelentně, protože vlastně na tom pozemku, ten pozemek je opatřen, o tom se dneska hezky hovoří, možná jste slyšeli slovo greening, že zemědělci by se měli věnovat greeningu, ještě v nějakých lepších literaturách se hovoří o zelené infrastruktuře, že zemědělci by měli zakládat na svých pozemcích zelenou infrastrukturu. Při vší úctě jsou takové termíny, které se nepodaří uchopit generaci naší. Já si cením, že jsou tady věkově, nedovolím si říct seniori, protože někdo se zlobí, ale jako jsou moc rád, že jste tady páni, dámy, i vlastně, ale prostě chce se po zemědělcích, aby vlastně opatřili si ty pozemky infrastrukturou zelenou. Jo. Je to strašně jednoduché, odůvodněné, protože pokud chceme, aby se nám dobře bydlelo na vesnici, tak co potřebujeme? Aby v tom intravilánu byly chodníky, kanalizace, čistírna, odpadní vod, aby nám to fungovalo. Aby jsme mohli na té vesnici fungovat i mimo to zastavěné území, tak potřebujeme, aby tam byla síť polních cest, potřebujeme, aby tam byly protierozní meze, potřebujeme, aby tam byly biocentra, biokoridory, aby tam byly plochy pro zadržování vody, přírody a krajině. A tomuto všemu se říká ta zelená infrastruktura. Tak tehdy se tomu ještě neříkalo zelená infrastruktura, těmto protierozním mezím. Jo, to slovíčko se začalo používat v letech 2014, 2015, 2016, když se hledalo vlastně oprávněnost těch zemědělských dotací, respektive důvod, proč těm zemědělcům, aby společnost nebyla nervózní z toho, že zemědělcům tečou takové peníze, tak vlastně ty vlády těch členských států říkali, no musíme odůvodnit, proč těm zemědělcům ty prachy dáváme. A my ty prachy těm zemědělcům budeme dávat za to, že oni nebudou pouze takto hospodařit, ale že na vhodných místech si vybudují nějakou tu infrastrukturu. Takže já jsem si ale již v tom roce 2007 ten pozemek tou infrastrukturou opečoval nebo vybudoval jsem si tu infrastrukturu, podržel jsem a rozšířil jsem tady ty protierozní meze. Ukážu vám pak obrázek, skutečně když přijde přívalová srážka, ta voda neteče takto dole, ta voda teče prostě tak přes ty meze, jo, protože ten pozemek je nakloněn. Vybudoval jsem si tady opatření na zadržování vody, udělal jsem si sem tady ty biopásy, ty podpůrné opatření, které podporují vlastně ty predátory škůdců těch ovocných stromů. De facto ten moxat, excelentní generátor vlastně toho hmyzu, těch vážek a určitě všichni jsou tady dámy, všichni asi četli dětem včelku máju a četli, co dělá vážka, když přiletí k rybníčku, no, když potká nějaký hmyz. Nekompromisně zabíjí. Takže když tady má, já to trošku odlehčím, když tady mám ten moxat, který generuje ty vážky, tak
ty vašky jsou excelentní predátoři právě všech těch mizích škůdců v tom okolí. Pouze otázka pro Vice, jak velký mokřat na 10-hektarový půdní blok, aby ty vašky odpredovaly všechno, co tam de facto naletí, ale to je de facto budoucnost. Takže já jsem si to takhle vybalancoval a skutečně to funguje. Tak, ukázka toho, jak hospodařím. Šardice. Vlevo vidíte šardice v roce 38, oprostřed šardice v roce 63 a tady vidíte šardice v roce 2012. Tento obrázek je poplatný této lokalitě. To je vždycky jedna lokalita. Jo, obdobný to asi bylo i v Židlochovicích nebo tady na, nevím, jestli jste Břeclav nebo Brnovenkov, nebo tady vy jste to okres. Brnovenkov. Jo. Takže skutečně dneska jsme tady. Jo. Dneska jsme v těch opravdu půdních blocích na Kaušardice. Kaušardice má 1600 hektarů a těch 1600 hektarů i bez lesa. Jo, to je skutečně, je tam nějakých 100 hektarů vinohradu, je tam nějaký remízek, ale na Kaušardice nejsou lesy. Toto vlastně je Kaušardice. Jo. To je můj pozemek 20-jarový. Jo. A tady vidíte vlastně ten velikánský půdní blok těch zemědělců. Oni tomu dneska říkají, tomu Kyjovsku, Moravské Toskánsku, možná jste to slyšeli, teď se to dostalo po vědomí, z celého světa jezdí fotografové do Šardic, Bystřína a fotí tohle. Jo. Dokonce městský úřad Kyjov vydal propagační materiály, Moravské Toskánsko, úžasné, úžasné, úžasné. A co myslíte, že se stalo? Buňka Českého svazu ochránců přírody v Kyjově na to konto napsala ohromující článek, vlastně neoslavujeme Moravské Toskánsko, ale poukažme na problémy, které zde jsou. Skutečně tady jsou ty problémy s tou erozí, tady jsou ty problémy s tím suchem, tuto jsou ty problémy, jo, tak to vlastně ty pozemky vypadají skutečně. To je fotka z toho března, jo, kdy ten pozemek je připraven, z toho ta průmyslová poušť. Jo. Ale takto ten pozemek můžeme vidět i v těchto měsících. Nakonec ukážu vám pak, co se vlastně děje, a to vy znáte. Teď vlastně mezi tím Jaloviskem na to v dálnici, nebo to, jestli je to rumunská bažantnice, nebo jak oni tam tomu říkají, tomu remísku, tak vlastně je tam taková liška, na poli taková liška. Já nevím, kolik je tam 50 hektarů, je tam pole, takové oranžové pole. Jo. A to oranžové pole je prostě pole poléčeno totálním jaksi herbicidem a ten totální herbicid vlastně nám slouží. Prosím. Ne, že bychom se na to dívali minulý týden, jak jsem říkal, že to asi má v pronájmu ten pan Rada, co byl nedávno v televizi a jako význačný zemědělec a ten jede teda na tvrdo jenom chemie. A já myslím, že ty velké subjekty všechny jedou tou cestou té chemie. Toto jsou ty problémy, kdy na to skutečně posvítí to sluníčko na jaře a řekl bych na přelomu toho července, toho srpna a září. A tak toto je takové typické pole, do kterého se je řepka. Že jo, to je taková, jo, a díky těm, a u nás jsou ty 50-100 hektarové půdní bloky, a na to, když posvítí to sluníčko, tak to skutečně to z toho sála. Jo, to nemusí jezdit. Byl zase na Gran Canary, na Kanáre, určitě všichni asi, jo. Tam je, na těch kanárských ostrovech je navěžen písek vlastně ze Sahary, jo. A lidi si to strašně pochvalují, protože má teplotu těch 40-50 stupňů, takže jdete tam v takovém písku, ale je tam, je to úplně jak těch šardíci, taky se může, nemusíte jezdit na Kanáře, jste přijde do Šardy a projdete se a tam taky tam je 40-50 stupňů, akorát, že vedle toho není ten Atlantský ostrov, jak na těch Kanárech, ten studený, kde se může ten hezky schladit, takže v těch šardicích je to úplně stejné, jo, a akorát, že my máme ten problém, že hol v těch šardicích prostě neprší a je to neustále umocňováno, jo. A to, co se děje teď, jak jsme se bavili, pak se k tomu ještě dostanu z toho randapu. Já jenom jsem vás chtěl vtáhnout těch šardic, že jsem mě svého času někdo jaksi obvinil, že vždycky začnou tou realitou, ale vypadá velmi jako dramaticky, řekl bych nepříjemně, tak jsem začal tím Moravským Toskánským, jak to tam teda vypadá. Jo.
To je druhá fotka. Vidíte, tady máte dokonce, tady to nazvali anglicky, jo, nějaký ball fields, jo, dokonce to má nějaký název americký. A toto jsou moje 20-jarové pozemky vlastně v obrovském bloku řepky, jo. Takže otázka, co se fotí, co ti fotografové fotí, jestli fotí vlastně ty poslední ostrovky, respektive to, co já jsem si tam tu půdu koupil, které hospodaří, myslí, a to já jsem si tu půdu osázel vlastně těma stromkama, jestli fotí, jestli to je, jestli to je, nebo co se jim na tom líbí, jestli se jim líbí ta monokultura, nebo o čem to de facto je. Takže tak to vypadá mimo jiné v těch Šardicích. Co je důležité, já jsem pro ty kolegy minulý týden dostal za úkol, abych vlastně tu krajinu vlastně nějak charakterizoval. Intenzivně zemědělsky obhospodařována, většinově, jo. Vy tady máte Výhon, jo, to je asi vlastně ta lokalita nad Židlochovicema, která se táhne nad Blučinou, že jo. A krom toho tady máte samozřejmě taky to intenzivní zemědělství. U nás velké půdní bloky monokultury, krajina neprostupná, zvyšující se nebezpečí eroze, zgradující půdní úrodnosti, neschopná zadržet vodu, nevhodná pro rotaci na Chmelsku, klesající biodiverzita, když budete to tady číst, ale problém je ten, že to, co je tady napsáno, se neřeší. Jo? Ono se pouze proklamuje, ministerstvo zemědělství říká, budou nebo velké půdní bloky špatně, říká monokultury špatně, ale ten trend těch zemědělců je opačný. Jo? Jsou stále větší a větší půdní bloky. Kdybyste se dostali na zemi živitelku, která bývá pravidelně každý rok v Českých Budějovicích na veletrh poslední týden v srpnu, tak byste viděli, o čem to dneska je. A to ministerstvo, které říká, že velké půdní bloky jsou špatné, monokultury jsou špatné, že je špatné, že je neprostupná krajina, ona je neprostupná. Skutečně málo kdo obnovuje polní cesty, aby ti lidi mohli kam do té krajiny. Tak na té zemi živitelce před hlavní vchod postavili úplně tu nejsupermodernější sklízecím látičku New Holland s tím záběrem těch 20 metrů. Takže kdo tam přišel, tak proti němu stála ta obrovská sklízecí látička, která měla místo těch kolových pojezdových ústrojů, ty pásové pojezdové ústroji. A to ministerstvo samozřejmě to uspořádalo tak, aby za tou sklízecí látičkou byly ty mechanizační prostředky typu traktorů a těch takových velikých. A další týden vlastně po té živitelce říkal, no to bylo úžasné. Lidi viděli skutečně, o čem to zemědělství je, že to perspektivní, s čím se dneska prostě hospodaří, jaké jsou trendy. Takže o tomto se hovoří, že to špatně, ale ta realita zemědělská je ba naopak tímto směrem. A můžeme si to de facto podpořit tím, že vlastně vláda skládá podporu velkých farem, ČR odmítá zastropování. To je trošku složitější téma, o tom by se dalo vykládat dlouze, ale ve svém důsledku minister Jurečka něco proklamuje ve své strategii ministerstva zemědělství na léta 2016 až 2030, že se chce, aby byla krajina pestrá, atraktivní, mozaikovitá, ale ta realita je úplně někde jinde. Jo. Takže vrátíme se do té reality. Čardíce, jo, skutečně takových půdních bloků tam najdete prostě spousty a tak toto vypadalo v roce 2007. Toto jsem obsal z nějaké americké literatury, která pojednávala o osídlování Spojených států a tam vlastně, když se osídlovali Spojené státy, tak tam se vždycky vytěžilo území, postupovalo se dál, vytěžilo se území a postupovalo se dál. A oni tehdy říkali, že zbyli tedy proti dřívějšímu stavu nyní jen jakoby kosti onemocnělého těla, poněvadž všechna tučná a měkká hlína vůkol odplavala a zbylo toliko hubené tělo země. Tady je to hubené tělo země, jo. To jsou takové ty kopečky na těch půdních blocích, které v těch Šardicích jsou. Tak trend toto, to je perspektiva, jo. Mechanizace je stále intenzivnější, větší záběry. Dneska se hovoří, a jestli tady někdo, paní Tesarová říkala, že tady někdo ze Zlučiny. Jo. Že jo. Dneska ministerstvo zemědělství říká, jo, jsou velmi zajímavé dotační tituly. Jeden se jmenuje zatravňování údolnic. Chce se po zemědělcích, aby si zatravnili vlastně údolnice. Jo. A dává na to, pokud prostě
mají zemědělci v rámci svých půdních bloků nějakou významnější údolnici, tak ji mohou zatravnit. A pokud ji zatravní, jo, de facto je to nastaveno tak, že ti zemědělci by mohli tady zatravnit 10 metrů, nebo by mohli zatravnit 40 metrů kolem toho, nebo třeba i polovinu toho půdního bloku. Prostě pokud zatravní, tak dostanou 20 000 dotace na hektar té zatravněné údolnice. Jo. Což je super peníze, ale skoro nikdo to nedělá. Prosím, klidně, můžu se ptát? Jak dlouho? 5 let po sobě. No ale co potom, pak už není ani dotace. No tak dějte se, vznikne z toho krajinotvorný prvek, jo, pokud to máte uvnitř půdního bloku, tak berete na ten krajinotvorný prvek úplně stejnou dotaci, tak jak na to okolí. Jo, takže dneska už není problém s krajinotvornýma prvkama uvnitř půdního bloku. Dneska pokud tam máte mes, pokud tam máte mokřát, pokud tam máte skupinu stromů, tak v uvozovkách není to o tom, že by vás to nějak diskvalifikovalo, že byste na tom byli nějak tratní. Ano, je to nepříjemný pro řeknu tu mechanizaci. Pokud tam budete mít ten 40-metrový nebo 30-metrový postřikovač, tak z toho ten zemědělec bude nervózní, protože si ho koupil na to, aby za směnou polečil. Oni dneska říkají, ti, co prodávají ty supermoderní postřikovače, ten horš, dneska říká, pokud si koupíte horša, ten postřikovač, tak s ním polečíte za 24 hodin 500 hektarů. To je darda jako hrom, jo. A většinou ten, kdo si ho koupí, tak si ho nekupuje proto, aby mohl machrovat s tou značkou horš, ale kupuje si ho ten zemědělec proto, aby s ním mohl léčit, jo. A ten zemědělec samozřejmě, když si tady nadělá tu infrastrukturu, tak s takovým 40-metrovým podstřikovačem se mu tam prostě obtížně řádí, protože ono se s ním řádí, s tím podstřikovačem, nepouze za světla, ale on ten podstřikovač úřaduje prostě i potně, on si posvítí, rozsvítí a on úřaduje i potně, takže to je prostě složitý. Problém je ten, že ty stroje do podmínek České republiky nepatří, jo? Že ten sám ten vývojář Horš, vlastně, který to úspěšně v Česku prodává, ty stroje své značky, tak píše, se inspiroval ve Spojených státech. Že de facto tyto snímky, které se objevují mimo jiné v těch katalozích, které míří českým zemědělcům, tak hodně z těch snímků pochází z Ukrajiny. Jo? Takže to jsou stroje vymyšlené, inspirované ve Spojených státech, které jsou do, a čeští zemědělci se v tom zhlíží a ve finále kupují to. Jo? A on, když si ten stroj koupí, tak pak on ho chce prostě maximálně vytěžit a nehospodaří v uvozovkách s ohledem na podmínky toho agroekosystému, ale hospodaří s ohledem na to, co prostě má. Jo? Ale takže který, pardon, který racionálně smýšlející zemědělci bude kupovat stroje, které jsou předimenzované jako pro jeho podmínky? To je strašně drahý, že by se to nekoupili. Který? Kdyby to nebylo vhodný, tady ty stroje. Víte, to je o té diskuzi. Já vám ukážu další fotky, prostě toto letí. Tyto stroje prostě dneska letí, to můžete vidět dneska na, v těch farmách, jo, když pojedete Kašnici, když pojedete přes, já nevím, já když pojedu přes ty Čeče, Terezíny, všude se pracuje s těma super výkonnýma a těžkýma John Deerama, všude se pracuje, ano, tak byl jsem, viděl jsem, že tady mají Agro 2000 má Deutschfahra, toho pořádného, jo, a zatím jsem viděl tu, nevím, jestli to Pettinger, nebo co to tam byla za ta kombinace secí, no, když jsem to viděl, no, to když jde proti tomu na té komunikaci, tak z toho máte strach, jo. Ale to je o diskuzi, to je skutečně tady o diskuzi. Můžu. Ano. To jde totiž o ekonomiku. My jako Česká republika, ano, a vůbec Evropa musíme být konkurenceschopní i vůči Americe a tady těmto zemím. Pokud tam bude v nich produktivita dvakrát, třikrát větší jak u nás, tak nemůžeme to rentabilitou konkurovat Americe a to by musel být u nás potraviny dvakrát dražší než jsou. Dějte se, to je takový to... Jinak já s váma v zásadě jako souhlasím, ale říkám, že to není tak jednoduché.
Je to složitější. Já bych nechtěl říkat, že je to prostě černobílý, že vždycky je to o nějakém kompromisu. Já akorát k tomu se dostaneme, kolik toho zeleného do té přírody, kolik té jako plodiny kulturní a tak dále. Důležité je, že v Česku se neřeší nedostatek potravy. V Česku je, řekl bych, nadprodukce. Jo? Evropská unie v celé Evropě říkala prostě ne pouze Čechům, ale říkala Češi. Jo? Vy nemáte problém, řekl bych, s nedostatkem potravy. Češi, my vám ty prachy pošleme, ale část té své půdy, jo, když se připravoval ten balík prachu, které z Evropské unie natečou českým zemědělcům, tak Evropská unie řekla, my bychom chtěli, abyste na 7% své plochy ozelenili. Abyste na 7% své plochy vybudovali tu zelenou infrastrukturu. A to bylo to období, kdy začala vznikat jaksi strana ANO, hnutí pana Babiše, a zrovna on na tehdy přednášku na Mendlově univerzitě aula praskala ve švech a jeho pravá ruka, pan Jan Faltýnek, říká, no ta Evropská unie nás chce zase šmiknout. Ona chce, aby jsme vlastně pokrátili svoji produkční plochu a aby se mohli vozit levné prostě potraviny. No to ne, to my musíme udělat jinak. Takže vylobovalo se, že ne 7%, ale 5% a že vlastně za to ozelenění, nebo tím ozelením nebudou ty, řekl bych, krajinotvorné prvky, ale tím ozeleněním, že bude osevní postup. S Vojtěškou, s Lupínou a tak dále, to zjednoduším. Jo? Takže u nás se to dostalo do úplně jiné roviny a pořád si ten, vlastně ten lid, ta populace nechá namlouvat, že je tady nedostatek potravin, že řešíme, ne, my bychom měli, my neřešíme problém s potravinama, my jsme si měli skutečně ochránit ty zdroje, my jsme si měli ochránit, když říkám zdroje, tak tu půdu, my jsme si měli ochránit tak, aby neerodovala, my bychom si měli ty půdní bloky vybavit tou infrastrukturou tak, aby nám zadržela tu vodu, aby jsme neřešili ty problémy s tím suchem. Ne, že pan inženýr Hlaváček vám známý říká, tak super, my tady máme sucho, tak my ty prachy z té Evropské unie dostaneme, protože my tady máme takové a takové podmínky. Jo? My to měli postavit úplně jinak. Ano, my ty prachy dostaneme, ale musíme si skutečně vybavit ty katastry, ty extravilány těch obcí, tou odpovídající infrastrukturou, která bude sloužit ne pouze těm zemědělcům, ale bude sloužit samozřejmě i pro ty lidi na tom venkově. Určitě ano, se k tomu vrátíme. To můžete přece hlavně jenom na svých vlastních pozemcích. Dejme tomu třeba to zatravním. Tady jsou rozsáhlé oblasti, po jejich zatravnění už nemůžete po vytršení toho závazku dál dozorávat. Ne, můžete, dneska je to pořád jakýsi procento, můžete de facto dneska, když právě stát vás podporuje, protože dneska je problém s organickou hmotou v půdě, takže dneska je dotační titul zatravňování orné půdy, vy dostáváte 5 let po sobě 14 000 Kč na hektar, zatravníte a po těch 5 letech můžete rozorat, protože tam máte kulturu G, to je vlastně travní porost na orné půdě, takže vy po těch 5 letech můžete rozhodnout, jestli to zaoráte a budete tam mít znovu ornou půdu, tím si obnovíte tu organickou složku v půdě, anebo tam budete mít z kultury G, se vám stane kultura T a budete tam mít trvalý travní porost, budete tam mít pastvinu, pustíte tam vlastní skot nebo něco takového. Pokud je to mimo ty ohrožené půdy, zrovna tady kolem vývodu a v katastru Klučina Živochovice je těch červených ploch, já nevím, jak se tomu přesně odborně říká. Hrozně ohrožený. Je to v oblasti, kde by se to zatravnění hodilo, ale my nemůžeme zatravňovat, pokud ty pozemky nejsou naše. Potom situace, že to vrátíme vlastníkům a oni v situaci, že pozemek, který původně byla orná půda, tak je mu vrácený jako tráva. A je mu řečený, no, že ty už to nemůžeš zpátky. Ne, to můžete, teď vám říkám, že po těch 5 letech to můžete prostě přeorat, jo? Pokud vy máte, vy když do toho dotačního titulu, když si vyberete vybrané prostě pozemky, které zatravníte, to není pouze o, pan tady říkal, že prostě ministerstvo zemědělství vám kolem Židlochovic prostě vymalovává ty pozemky a někde řekne, toto je silně erozně ohrožené, toto je mírně erozně ohrožené a toto je ready,
Jo, ale sám víte, že to je populismus ministerstva zemědělství, že vlastně to nefunguje, to, co je dneska vykresleno. Ale máme daleko lepší podmínku, máme nitratovou směrnici a většina, 80-90% území České republiky je zařazena mezi zranitelné oblasti dle nitratové směrnice. To je, a nevím, jestli Blučina, ale myslím, nebo Židlochovice určitě tam asi budou, protože to musíte zjistit. Jo? Určitě víte, jestli prostě se na vás stahuje hospodaření ve zranitelné oblasti, to si kliknete na každý půdní blok a hnedka tam získáte tu charakteristiku toho půdního bloku, takže můžete de facto můžete s tímto operovat. Jako můžete de facto rozhorávat travní porost, jo? Samozřejmě, kdybyste nedrželi tu podmínku těch 5 let, že na tom pozemku budete mít tu trávu, tak tam existuje jakýsi pardonovaný důvod, že prostě na určitou, pokud ztratíte právní důvod užívání, je to prostě trošku složitější, ale tady jsme brousili, ale jako neobstojíte s argumentem, že nehospodaříte na svém, tak nemůžete něco klíčového zatravnit. Klíčového, jo. Tady nejsme, nebo zatravňování orné půdy není o tom, že by se nechtělo zemědělcům dělat. To ministerstvo říká, pokud zatravníte část své orné půdy, jo, tak dostanete prostě prachy. A je to na vás, na tom subjektu, aby si zatravnil to, kde se mu nedaří orat, aby si zatravnil to, kde hrozí vždycky eroze, aby si zatravnil ty dráhy soustředěného toku, nebo pokud tady máte takovou cyklostezku a děláte tady kukuřici, pak tady uděláte prostě řepku, nebo já nevím, co tady uděláte, tak je vždycky peklo, protože když tady kukuřice, tak v té velké polní cestě není vidět, kdo tam vůbec jede. Když je tam řepka, tak tu řepku léčíte 10x přípravkem a je z toho nervozita, aby ti lidi nebyli taky ošetření, tak si tady udělíte 10 metrů vedle té cesty prostě pruh zatravněný a hnedka to bude lepší vypadat, hnedka to bude fungovat daleko líp, ale vidíte ten obrázek, jo? To jsou šardice, to jsou svatovolice mistři, tento obrázek je paradoxně z tohoto, ze Zvíškovska, jo? To jsou ty problémy, které dneska a denně jsou, když, řeknu to blbě, ale řeknu tak, jak to je, když se mě chce tak čůrat, když tam stojím 2 hodiny vždycky na, jedu ze školy, ze zemědělky a než přejdu to Brno, tak je 30 minut, než přejdu tady dálnicu, tak první zastávka, kde zastavuju, abych mohl udělat potřebu, tak je tady, no těsně nejdu do Blučiny, šupnu to doleva na to jalovisko před tou dálnicí, tak je tam takový stojánek, kde je přírodní rezervace. A tam je taková cesta kolem toho. A ta cesta je pořád rozhorávaná. To jste tam to jste jedním kolem na asfalce, jedním kolem na tomto, ale tam máte hnedka kolem toho vlastně vývonu tu polní cestu, a nevím, kdo tam dal ty kameny teď, jo, ale tam krásně. Protože tam jížděli na pole, ještě daleko, měli dálnicu po polu a Lupiči nějací. Ne lupiči, normálně to jsou tak bezohlední lidé, že tam je trošku hrbatá ta cesta, po které vy jedete k tomu křížku. Ne, já nejezdím, já jdete jenom tady zastavím. Ale oni, aby jeli to rovný, tak nám jedou na pole a udělají 800 metrů až kilometr dlouhou cestu, protože to pole je rovný. Rozumíte? Tam nám jezdí. Takže zrovna teďka, minulý týden, nám sjížděli, když tady byla kolona, tak normálně v jednom místě se dalo sjet z dálnice, tak sjeli a takový procesy aut přes pole a na jalovisko, že normálně jsme tam dojeli, tak tam byla věta dálnice. Takže to jsou problémy. To je hnedka u té asfaltky, než dojedete na ten mostík, jak je, jako, jo, a tam je hnedka u toho, ale ty kameně, ale toto je problém. Tady na tom vidíte, já jsem jenom tady demonstroval ta intenzita. Jo? A to jsou kameny z výhona. Cože? Tak to je super. To je super. Tak to se u nás hospodaří. Jo? To, co tady vidíte, jo? To je... schválně, typněte si, myslíte, že ten subjekt, který hospodaří v Šardicích na těch 8000 hektarech, to Agro Strážovice, že má své sklízecí mlátičky? Na co? A to si pronajme. Přesně. Na 14 dní v roce. No, tak 8000 hektarů skutečně do těch, nebo tomu zemědělci, který hospodaří na 8000 hektarech, tam přijde 5 sklízecích mlátiček John Deere firmy Dunhill z jižních Čech, jo. A oni tak, jak tady ta mechanizace, tak se tam naskládají vedle sebe a samozřejmě na ten týden
vlastně to tam schramstnou. A samozřejmě oni schramstnou ještě 10 hektarů nějakého zemědělce, o kterém vůbec neví, prostě neví, tak mu to schramstnou taky. Samozřejmě, že když ty sklízecí mlátičky se naskládají vedle sebe, tak schramstnou ty kluci, co studují u nás mechanické zemědělství, tak říkali, já za jeden den jsem na rekord lišku, kočku a sele divočáka, takže oni schramstnou i to, co tam zbyde v tom půdním bloku, de facto, ale hlavně schramstnou, a teď pozor, vlastně ten venkov, ten život na venkově, jo. Protože ministr Jurečka Machroval, jak dělal pro venkov a udělal to, že udělal dožínky na Letenské pláni, jo. Ale nevím, kdo na tu oslavu přišel, jak to s námi vypadalo. Ale v Šardicích, já když jsem v 85. vyšel základní školu a šel jsem na první zábavu o prázdninách, tak to byly dožínky, to byly mistříni a do dneška na to vzpomínám, protože že jo, první zábava a úplně všechno, co tam jako jsem mohl poznat, jsem tam poznal. Ale dneska dožínky nejsou, protože ti místní ty dožínky nedělají. Jako, než nedělají žně, tak nemohou dělat dožínky a pokud si tady dělají nějaký dožínky, tak je to až na výjimky, prostě takový šmečko. Takže tady vidíte, já se mluvám, že smějte tomu, ale jako, to tak je, když si vyrobíte, tak prostě skutečně ti lidi na tom venkově prostě nežije, venkov nežije, protože ti lidi už na tom nepracují, jo, protože ani už nedělají ty práce, které dělali. Takže ty problémy, které dneska vidíme, mimo tu zastavěnou část toho, té obce, prostě jsou nepouze problémem pro půdu, pro zvěř, ale prostě pro ty lidi. Jo, jsme se vyfaulovali de facto z toho našeho hřiště a hraje tam úplně někdo jiný. Že to je celosvětový problém. To je problém Rakušáku, Němců, Francouzů, protože mladá generace prostě v zemědělství pracovat nechce. Až na výjimky. A já si vzpomínám, když nám přijel autobus Rakušáku po revoluci a prohlíželi si ty naše střediska, tak jsme si sedli, vykládali jsme a my za mnou chodili, jestli nevím, o nějaké dcerce, která by si šla do Rakouska na její hospodářství, vzala si syna a hospodařil. A hospodařil, že nemůžu sehnat holku ke svému vnukovi do zemědělské farmy. A jezdím nahoře do Rakouska na Lidové, kde spím vedle kravína prostě v penzionu. Kráva mě bučí do ucha, ten kravín je teda hrozný, plně, tam bych si mlíko nevzal. Ale 10 let to provozoval dědeček se synem a s jeho manželkou. A manželka, přijeli jsme tam a byla pryč s dětskama, prostě utekla. Rozumíte, či toto je všecko hezky, já tomu rozumím, já chodím po výhodně od 5 let, ale prostě dneska ti mladí to nebudou dělat. To je tak složitá záležitost, že dostajte, já neříkám, že my máme 1000 hektarů a hospodaříme na výhodně, ale kdybyste se šel podívat, kdo jste na výhodně a vás vezmu do auta a projedeme to, tak ten výhod má 1500 hektarů. A jenom 30% je intenzivně zemědělský obdělávaný. Jinak je to všecko celý kopec od bezina, od šípek, tráva, stromy, nálety. Proč? Protože lidi nechcou pracovat. Mladí nechcou pracovat. Kde to začalo? Prosím? A kde to začalo? Kdy to začalo? Já nevím, kdy, no, ale... To nevíte? No, kdy? Víte od 5 let, tak to nevíte? Ne, no, já jsem ještě do minulého roku dělal na svět pozemku, ale moje děcka už to dělat nechcou a další děcka... Rozumíte? Poslíšte, pane, dneska, já vám řeknu, nám začíná v pondělí kurz na škole. Já, jak jsem začal dělat ty svoje aktivity na těch svých pozemcích, tak jsem dělal věci skutečně zajímavé a říkal jsem si, já o tom budu dělat zrovna to vzdělávání. Takže začali jsme tím jednoduchým vůbec zatravňováním, následně osazováním toho zatravněného vlastně těmi ovocnými. Vlastně obnovovali jsme tu krajinnou strukturu, dělali jsme biopásy, já jsem hnedka vybudoval ten mokřad, takže vždycky se demonstrovalo to zajímavé a skutečně se tam sjížděla úplně úžasná komunita lidí. Já jsem vždycky napsal jeden článek o myslivosti a od toho roku 2007
tam se, no, elita, skutečně, prostě šéf pilot českých aerolinií, který když tam přišel současný, teda nevím, no, když tam přišel Tvrdík a když ČSSD začala tam dělat nějaký ty, jak se tomu říká, operace, tak říkal, já už jsem se na to mohl dívat a on byl šéf pilot, byl plukovník, jo, měl postavení v tuchoměřicích barách, takže vlastně na to letiště, ale za ty svoje prachy si koupil na držkové prostě chalupu 10 hektarů a říkal, já budu dělat něco, co má smysl, jo. A jenom mám co říct, že jako velmi zajímavý lidi, jo, ba naopak se vrací, dneska je skutečně hlad, ale my jsme se dostali do situace, já když jsem prostě, já jsem řešil problémy, ten neoklad šardický, jak jsem si tam pokupoval ty pozemky, tak já jsem si uspořádal na svojím, já jsem neřešil ty věci další, oni to nemohli zvládnout, že jim do toho půdního bloku někdo řízl vždycky nějaký hektar, nějakého pozemku, byli z toho prostě špatní. A tak jsem se mluvil s Franceskem Kinským a byl jsem se podívat v Rakousku, v Belgii, ve Francii a to bylo někdy v roce 10-11 a tehdy paradoxně to byli opravdu lidi, kteří to měli srovnané a říkali, pane kolego, tady půdu nekoupíte, tady pokud budete chtít koupit hektar, tak za 800 tisíc korun a toho ještě koupíte tehdy, pokud zemře někdo, kdo nemá dědice, tak jedině tímto způsobem, ale jinak a teď pozor, to tehdy v tom roce 20 oni říkali, zemědělství to je luxusní biznis pro vybranou skupinu lidí a do té my už nikoho nepouštíme. A my máme rok 2017 a u nás je to úplně to stejné. To je luxusní biznis, zájem o půdu, zájem o zemědělský podniky, o všechno. A dneska vlastně já to skutečně vím, protože jsem v roce 2007 žádal v první výzvě o dotaci mladého zemědělce, mladého začínajícího zemědělce. Tak vím, jaké byly podmínky v roce 2007 a teď máme rok 2017 a když teď já bych chtěl vstoupit do dresu mladého začínajícího zemědělce, tak by tam nenaskočil, protože už musím mít jakousi výměru půdy, musím mít jakési hospodářství. Vlastně už mě ta branže zemědělská do toho nepustí, protože teď vlastně oni po těch 10 letech už dali tu podmínku, že už ten dotyčný musí hospodařit. Takže dneska vlastně už je strašně těžký do toho naskočit, protože karty jsou rozdány. A ti velcí kapři, kteří hrají, jo, ti zemědělci, vymrskávají velmi razantně ty malé. A ti malí to mají abnormálně složitý. Jo. Takže dneska je problém, i by se kupovala jakási půda, já nevím, jak u vás je to tady, jestli jako kdo to tam vlastní a nevlastní a kdo tam prostě co dělá. Ale je to dneska excelentní záležitost. A řeknu vám, toho 30. v pondělí otevíráme ten kurz, tam bude 20 lidí, to je ta minimální zemědělská kvalifikace. Ale vždycky z těch 20 lidí je tam tak třetina těch opravdu zemědělců, kteří potřebují ten papír, aby prokázali ZIFu, že mají kvalifikaci. A zbytek je tam noblesních lidí, právníků, řekl bych učitelů ze základek, kteří říkali, jdem dělat něco pořádného, co má smysl, a jdou skutečně se dovzdělat a jdou do toho, protože v tom je skutečně smysl. Takže je tady skutečně, jsou tady lidi, kteří by do toho šli, ale mají to dneska abnormálně složitý, protože vlastně realita je taková, že jich na to hřiště nikdo nepustí. Skutečně ty karty jsou rozdaný. Víte, kdo hlavně kupuje půdu dneska? Všichni, u nás všichni. Ne, zejména překupníci, možná kdo má tady pozemek, tak ví, že mu každý měsíc přijde do baráku dopis a kupují a nabízí. Prosím vás, a oni na to mají najatý důchodce a to jsou biznis, to jsou právníci z Prahy. Když se podíváte na tu společnost, tak zjistíte, že jsou to dva právníci z Prahy a že ta společnost vznikla před rokem a vznikla jenom proto, aby vykoupila pozemky spekulativně a oni ty pozemky vykoupí za 15 korun a hned nám je nabízí za týden, nám píšou, co tady hospodaříme, že nám je prodají za 25 korun. Takže to je ten největší problém. Že ty pozemky kupují ti, co ti zbohatlíci, co vytunelovali z Prahy ty různé a nafta, jo, a teď nebylo co s penězama, protože úrok je nulový a oni ví, že cena půdy ještě poroste, tak kupují půdu prostě. Je dělají strašný problém. I takový jsou samozřejmě. To je 90%. No, ale víte,
jsou, já to vím z těch Šardíc, jo, tam by se dělala ta pozemková úprava, tak skutečně, nevím, co jste, jestli tady vlastně katastr již byl podroben pozemkové úpravě, ale úžasná věc, jako pro to, aby se v té krajině co si dalo prostě dělat, tak ta pozemkovka musí proběhnout. A samozřejmě obec měla málo pozemků na ty společné zařízení, na cesty, na biocentra, biokoridory a tak dále, tak vykupovala. Takže poptala, tak co si vykoupila ta obec. A paradoxně ta komunita těch lidí, jo, místo toho, aby přišla za těma místníma, tak to prodávala, oni se stydili, to prodávali radši těm prostě těm dalším, jo. Ale jsme zase už v úplně jiné době, kdy ty zásadní karty skutečně jsou rozdány. Ale myslím si, že pořád jako je tady ještě jakýsi potenciál a je potřeba říct na rovinu, že je to excelentní, je to zajímavý obor, perspektivní obor, dokud prostě si ten pozemek nekoupíte a nebudete na tom si co si dělat, tak vlastně to je hobby, vykládání, jo, napronátete, tak můžete mít, když si pronajmete barák, byt, který je perfektní, tak nikdy prostě to nebude tak, jak když si koupíte barák svůj, tak je to bydlení, i v sebelepším baráku není takové, než když hospodaříte na tom vlastním. Ale k tomu se musíme prostě časem dostat a musíme... Ještě poznámku. To je zajímavý zemědělství, pokud bude dotace. Pokud bude dotace, vy určitě taky na těch 71 hektarů berete dotace, já nevím, 5-6 tisíc. Jasně, to je pořádku. Rozumíte, ale všichni říkají, vy zemědělci, vy berete dotace, prostě vám se, ale jsou tlaky na snižování dotací. Evropská unie má problémy a jestliže vy byste těch 6 tisíc nedostal, tak já nevím, jo, nebo my, nebo další země asi, tak my jsme, a ti vlastníci pozemku, co nám pronájmu, jsou nehorázný peníze teďka za nájem, rozumíte, takže by nezbylo nic jiného než říct, vemte si to, ty pozemky je hospodařte, asi tak, jo, ono je to zajímavé, ale za předpokladu, že tady bude ta dotace, a ono tu dotace dostáváme my, ale proteče to přes nás a jde to do lidí. Protože díky tomu jsou levné potraviny. Já postupím kousíček dál. Z komentu dotace. Je potřeba, to za to mohou zemědělci, protože jsou to skutečně, to nemyslím na vás, ale globálně jsou Matěji, jo, protože to můžu pojmenovat. Dotace, my se na to tady v televizi si beru taky dotace. Já jsem říkal, no, já tomu říkám jinak. Já když jsem prostě si pořizoval tu půdu, tak já jsem přemýšlel, co na té půdě budu dělat. Jestli budu dělat skutečně tu obilovinu pro toho Babiša, nebo jestli budu dělat nějakou mrkvičku na zelený prdy a tak dál, nebo jestli tam budu pást svoje zvířata. A nemohl jsem nic, protože jsem neměl jsem žádnou mechanizaci, neměl jsem žádnou postižnou linku, na zeleninu jsem neměl žádný lidi, na skot, abych měl nějaký zvířata, tak vůbec udělat ohradník, udělat nějaký přístřešek a tak dále jsem neměl. Tak jsem si říkal, jak co s tím budu dělat, jako vůvozovka. A ten stát poptává, ten stát říká zemědělci, pokud budete dělat toto, tak my vám za tu službu budeme dávat prachy. Tak já neříkám, že beru dotace, já dělám regulární službu, akorát, že ho nedělám pro toho Babiša, nedělám to pro toho vůvozovka, nedělám to pro nikoho jiného, ale dělám to prostě pro ten stát. A ten stát vlastně tou dotací, to je vlastně prachy, že dělám já pro něj tu službu. Já to nemusím tu službu dělat, vy to taky de facto tu službu nemusíte dělat, protože ten stát vám říká, hospodař si jak chceš, ale pokud chceš ti prachy, tu šestku, tak budeš dodržovat požadavky cross compliance a budeš hospodařit tak, jak hospodařit máš a bude to potom fungovat. Jo. A nebyďme nervózní z toho, že bereme jakési prachy od státu, co berou učitelé, zdravotníci a daleko větší globe, jak se říká. Všichni berou dotace, akorát, že všichni poukazují na zemědělce, tak postavme se k tomu čelem a řekněme na rovinu, my ty prachy bereme, ale bereme za to, že děláme státu jakousi službu. Jo. A ten, tak nestrkeme hlavu do písku a neříkejme, jestli budou dotace. No ano, ten stát bude chtít, aby zemědělci dělali ne pouze prostě do své kapce, ale aby dělali mimo jiné i tu zelenou infrastrukturu. Já jsem tady pojmenoval několik aktivit, které to ministerstvo zemědělství chce, jo, za které dává velice střední penízu. Když zatravníte hektarový pozemek, tak vy dostanete 14 000 ročně na ten hektar a vyvíjíte 5 let
že budete pět let po sobě ty prachy prostě brát. No, jo? Si to udržovat. No, já, tak území zadarmo, to je jasný, že nikdo to dneska není, jak se říká, je peníze na chodníku, akorát to zvedni. Ano, jsou tam ty prachy a musíme za to něco udělat. To je, já říkám, že to je dotace, to je velmi nebezpečný pro podnikání, protože změní se ministr, že tam jiný tyhle, a vidíte, že někteří politici jsou velice proti dotacím a pořád jim to trne po. Tak potom musí, no, potom nebudou to brát učitelé dotace, potom nebude v rejvadě osvít brát dotace, potom nebude brát, jasně, ano, chci se, mohou tam férově, je potřeba takto pojmenovat. Ale jako, nejhorší je, že na západě, v těch původních státech, mají dvakrát až třikrát větší dotace. Oni mají tu základní dotaci vyšší, protože my jsme šli s nízkým základem, to je jednoznačný, a pak mají ještě národní dotace, protože jsou bohatí, tak mají různý příspěvky, protože vyváží k nám a tak dále. Jo, čili to je velice složitý a my tady s těma kosama, my jsme neměli tyto mašiny, ale nestačili jim konkurovat. Pro nás je to výhoda, že máme velký plochu a že ten handicap vyrovnáme tady tímto. Ale dívejte se, já se s vámi nechci hádat, my máme 1000 hektarů a je tady výhona, výhon je z 75% zatravněný, takže vy to zatravňujete u vás, ale my už to máme zatravněný ten výhon. Tady se hospodaří jenom asi na 20% výhon. Ano, ale pozřište, v tom není problém, já vám se akorát říct, že to myslím. Ano. Já vám mám souhlasím všechno, ale já jsem přišel. Vůli suchu. Ano, pojďme na to. Proč? Na Lejhoně je sucho, ano. Nejsou tam přístupové cesty. No. Proto jsem tam. Ano, tak ano. Ne, ty pořádku, my jsme se nechali unést. Já jsem chtěl, jako, víte, ano, jasný, ale To s tím souvisí, jo? Protože když tady převrátíte takovou tu mechanizaci, to je 100 hektarový půdní blok, ten blok na pořiště, ale to tady funguje, jo? Takže zraňování, poškozování, to není výhodné, ale to je z Francie, ale s tímto se taky můžete potkat. Jirse, toto jsou ty šartnice. To jsou šartnice, velké půdní bloky, tady máte 2100 obyvatel. Ano, to není ten, jo, ale toto jsou ty důsledky, že tady, když se ta voda dostane, nebo toto, když se sklidí ta obilovina kol dokol, tak se tady utvoří tady to teplo a neprší tady. Jo, to máte, to je prostě realita. Takže když ten výhon, pán říkal, kolik to má hektarů, ale když máte kol dokol a podíváte se, právě vedle toho výhonu na tu plochu v té moutnici, vidíte ty plochy, tak to je prostě ten problém. Stama jde to teplo, stama to sává, takže potom na výhoně, nemyslíte si, že ten mráček to tak rozhodí, ten no, ty teplý. No, my říkáme tady pískovný. Prosím? A výhon. Ano, pískovný a výhon. Takže to je ta situace. Tak a aby pršelo, tak já jsem ukazoval tu krajinu, tak do té krajiny je potřeba prostě zasadit tu zelenou infrastrukturu. Tady vidíte ty šardice, tady vidíte vlastně, toto byl v minulosti jeden půdní blok velikánský. Teď ty kolové řádky nekončily tady dole, ale oni pokračovali, tady je ta moje aktivita. Jo. Oni pokračovali dál a pokračovali až k té vesnici. Jo. Tady vidíte, jo, to tělo hubené té země, jak to prostě vypadá, a my potřebujeme, aby hold tam fungovalo toto, jo, aby tam fungovalo to, že když oni sklidí ti zemědělci, tady ty monokultury, tady když oni sklidí ty monokultury kol do kol, tak aby hold, to by se říká dneska klimatizace přírodě a krajině. Tak když máte ten výhon, tak když ho máte ale ten na tom kopečku, tak vlastně každý ten strom emituje do toho vzduší jakési množství vláhy a funguje to tam. Jo? Tak my musíme udělat všechno pro to, aby nebyl jenom kopeček výhon, ale aby v tom okolí. Jo? Nevím, jak jste to tak zmákli, blučiňáci, že teda vám tam roste to technologické centrum. Jo? To teda nechápu, jak jste to dokázali, tak to jako si do toho. To není naše práce, já jsem byl zásadně proti a já jsem už kdysi, když to začal vykupovat, tak jsem říkal, nebuďte blázni, udělejme okolo dálnice 200 metrový les,
Prostě a to pole je zamokřený, tam byly meliorace. Nechme to tak a udělíme tam les a udělíme klidovou zónu. Jenomže rozumíte, pro vlastní ty půdy, když za ní má někdo přijde, a nejhorší je, že největší ekolog, bohužel už dneska nežije teda, největším ekolog, oni si ho mají a přišli za mnou, abych jim pomohl s výkupem těch pozemků. Já jsem řekl, s tím nechci mít společného a za mnou nechoďte. Paní, která měla na starosti půdy, jsem řekl, vůbec se s nima ne... Tak oni si našli člověka, který je největší ekolog v Lučině byl, a ten bouchá na dveře a říká lidem, prodejte jim to. Oni tady vytvoří horský parkoviště a centrum, tohle. A ti lidi, oni jim nabídli 40 korun a oni jim to neprodali. Takže my jsme byli zásadně proti, já v podstatě s váma mám rád přírodu. No. Rozumíte, ale tady to, co nám ukazujete ze Šardíš, to není náš případ. My Výhon máme, vy to teprve tam děláte ty mesky, ale my na celém Výhoně máme samou mesky. Já vás vezmu do auta. Já se to viděl. Konečně vážný slovo. Vy jste se tady smáli pánovi, ale my jsme přišli na přednášku. Mě to mrzí, že se smějete, ale my tomu máme vážný argument, protože ten Výhon známe a známe ho podrobně. A víme věci, o kterých vy nevíte, protože čteme kroniky. Víme, že tady byly sesuvy půdy a já nevím co. Čteme kroniky mnohem starší než současné. Mluvíme o Edrovi, který je psaný Švabakem. Žasli byste, co se všechno tady dělo. To ještě okamžik. Když vám řeknu takovou zajímavost, že tady byla na Výhon lanová dráha a že ta půda, o které jste mluvil, která se splavuje, tak se odvážela lanovou dráhu, byla to dráha nákladní a srovnávala se půda tam, kde jsou dneska školní zemědělské pozemky, říkám to špatně, tam, kde je školní statek, jeho pokusné pozemky, tam se ta půda navážela. Tam byla obrovská niva, kde byly zákruty, meandry bývalé, byly tam tůně a to se všechno zaváželo. Prosím vás, sesuvy půdy na Výhoně ohrožují pěstování meruněk. Dělali se tady veliké sondy půdy, sondy do půdy. Napřed bylo, myslím, 117 metrů, potom 140 metrů, tekoucí písky a tak dál a tak dál. To jsou všechno vážení věci, které by vás měly zajímat, zvlášť tom otakárku. Měli byste se podívat na to, kdo tu půdu všechno nahoře drží a nemůže ji držet a obdělávat, protože na to nemá prostředky. Protože tady byl nějaký socialismus, kdy se všechno znárodnilo a ti nejdrobnější na to nejvíc doplatili. A to byli ti držitelé těch políček na Výhon. Já jsem sem přišel na Výhon. A ne na to, abych řešil současné zemědělství, nebo problémy prodeje půdy, vlastnictví dnešního, mechanizace a tak dále. To jsou odborné věci. Vážení, ten náš Výhon je jedna nádherná rezervace. Musí se jí rozumět. Musí se vědět, kde co je. Musí se vědět, co je Maďarán. Musí se vědět, co je Hausberg, čili Hausberg, neboli Strže. Že jsou tady nějaká svážná území o značné rozloze. Ví se, že jsou tam písky, ale neví se, v jaké rozloze. Musí se vědět, kde je hák, kde se říká v háku, kde ty písky tečou neustále do Svratky. Že se tady udělala nějaká silnice do Brna, ta nová, původně vedla přes Vojkovice a přes starý Příhradový most. Musí se vědět, že když se tam ta silnice udělala, tak za dva roky se takhle zvlnila, až podloží se odplavilo pryč, že se toto děje stále. A proto jsem přišel, abych slyšel něco o Výhonu. Já bych právě rád vrátil slovo panu Maradovi, protože... Ano, tady můžete vrátit slovo. Prosím vás, ještě řeknu poslední větu, pokud by vás to zajímalo. Tak tam mám takovou prezentaci o Výhoně, včetně obrázku sesuvu půdy. Moc by vás to zajímalo, nebo mělo by vás to moc zajímat. Ten Výhon
neustále hrozí. Není to tak dlouho, řekli jste, že bude zasedat a berete mě slovo. Bavte se dále, jsem vám k dispozici, až se budeme mluvit o samotném výhodu. Já jsem právě chtěl vrátit slovo panu Maradovi, aby se vrátil k tomu tématu, protože jsme odběrali. Já myslím, poslyšte, vadím se tomu. Na mě, ale opravdu, tak dívejte se. Já jsem tady v Jelochovicích 50 let. Mám to tam asi 40 let. Jestli jste na Jelochovicích, tak znáte, nebo znali jste pana Bezděka v Velkej Minách. Přišel tam do život, ten sousedí ode mě tam, zaděl do kolejnářských závodů, přišel tam do život pan to je jak aby byli tady na Lidický vedle Balašti. A tak si to vemte, že třeba před těma 40 lety, tak nějak zhruba, když jsem to tam koupil, tak ten pan Balašti tam vysázel 1000 hlas. Já to tam mám vedle od pana Sehnálka. Teď jsem tam měl 650 hlas. Tam byly brzkle. Krásné byly. No a všechno je pryč. Bodláky. Dětka mi vyrostly, utekly. A zkrátka já už jsem starý. A teď jsme se tam nějakým způsobem dostali autem, protože jezdíte tam velkou. No a jezera si tam jezdili traktorama, udělali to, měli tam rejchy, že jste prostředkem, no nemáte kam ujezd, ty tam navezli takovýhle skrovaru, co zbyly ty cihry, to tam bylo přece horná. Hromadem tady to provali, to tak navezli. Ty to neobali. Neobali to, tak já jsem tam třeba byl včera ještě na Bořeky. Zatím to tam přežili dva Bořeky. Jo. A Berunka, jestli to znáte, samozřejmě, že to znáte Berunku, buď nezarodí, anebo zmrzne, anebo zarodí tolik, že se to zlomí. A já tam mám taky ty strony starý. A to chce tady vědět. Tam, když vysázíte stromek, dneska, meruňku, tak za takových 10 let je snad trošičku stromek. No a tam bylo, tam měl 80 rybízů. Já to tam rokoval, protože se tam nedělal tak hloupej. Zkrátka, toto sucho slyšel jsem kdysi, on už odešel, nějak po válce to tam taky nevěřovali, jo. Takže je to snad, nebo i ten Senál, jak to tenkrát vykládal. No, tak je to, dneska to neprodej. Jedině, aby dobrá nafta nebo něco takového, nebo to prodat nějakému takového překupníkovi, protože někdo no, chodí to, tak, já mám to od něho nikdo nemůže, neprodá se. Jenže 80% toho problému spočívá v tom, že je sucho. Sucho za prvé a za druhé je tady, se zvyšuje neustále teplota. Jestliže u nás je 35 stupňů, tak na Vysočině a tady dál je na Severní Moravě 28. Jestliže vám tady za květen, červen, červené, srpen spadne 20 mm a to na 4x, tak se to okamžitě odpaří. Rozumíte? A je po vodě. To znamená, že prostě pokud nebude pršet, tak tady ta voda nebude. U nás výhon je ze 70% zatravněný a zarostlý tím, takže my nemáme ten problém tady, co pan inženýr říká v těch Šaraticích. Ten výhon je ze 70% zatravněný, takže
nevidím důvod, proč bychom měli naříkat jako u vás. Jo? Vy to teprve tam ne, sám zatravňujete. Ale ještě všechno máme zatravní, já vám rozumím, a vy jste to pojmenoval, máte problém s vodou. A já jsem vám ukazoval, že se je potřeba sledeče vody podívat do okolí. Jo? To je argument agrární komory, která říká, že je problém s vodou. Té vody dopadne na území Židlochovy za celé Jižní Moravy stejně, jak dopadlo 20, 30, 40, 50 roků zpátky. Akorát té vody dopadá daleko, další dobu neprší a pak ji dopadne hodně. A je to prostě problém, máte tady vytopený, co tady máte vytopený a tak dál. Vody není a tam máte co si blablabla. A aby se tady to klima změnilo, nebo zastavil se ten problém, tak vlastně my musíme to území, ale ne pouze toho samotného výhonu, ale i to okolí adaptovat. A to bylo smyslem, že my jsme v nějakých podmínkách. Já jsem tady chtěl ukázat pár obrázků, že my jsme součástí čehosi. Jo? A my nemůžeme pouze se hrát na písku výhonu a v okolí na to nereflektovat. My musíme vzít vlastně celou tu lokalitu a řešit. Jo? A já jsem vám chtěl ukázat, vy jste tady v takovém území, to není, tady jsou ty nově vysázené stromky a tak de facto to vypadá, já nevím, to je střípek toho výhonu, vám ukážu jenom, co jsme tam teda páchali, ale tady to mám, jo, jak to tam prostě dneska vypadá. A vám ukážu, jak jsme, vy říkáte, my tam chceme dostat vodu na ten výhon, jo. Tak já jsem taky do této lokality dostal vodu, když tady nikde vodu nevidíte. Tak jsem vám chtěl ukázat v těch podmínkách, kde byl v minulosti takový pozmek, jak jsme tu vodu tam dostali, protože dneska už lze vlastně proložit, já si trošku pomůžu, ano, ale půjdu tady rychle nahoru. Dneska, dívejte se, co můžeme udělat. Dneska my si můžeme celý výhon proložit takovou vrstvou, tomu se říká drahy soustředěného toku. To tady páni mají takový geografický informační systém, to tak moderně říká, ale v počítači si mohou tu lokalitu proložit tím, tam, kde teče voda, a vy si bez ohledu na to, že byste museli někomu platit, můžete zmapovat tady ty cestičky a v jistých lokalitách na tom výhonu si můžete udělat takovéto opatření pro zadržení vody v přírodě a krajině. Jo? Tak jsem to de facto dělal já, ale říkám, já jsem vám chtěl ukázat ten kontext, kterým dneska žijeme. Jo, my žijeme dneska, výhon je o jakési výměře a kolem toho výhonu se nějak hospodaří. A co se týče vlastního výhonu a hospodaření v tom výhonu, nebo na tom výhonu, nebo jak tomu říkáte, já jsem vám taky hnedka v úvodu říkal, že zemědělství je dneska neskutečně zajímavé a je podporované. Není podporována pouze produkce pšenice, krmiv a tak dál, jsou i vlastně podporovány vlastně krajinotvorné sady. Jo? Dneska, pokud hospodaříte na pozemku, kde máte minimálně 50 stromů a nemáte jich tam víc než 100 na hektar, tak máte možnost, pokud je to v režimu ekologického zemědělství, tak dostanete 10 000 na hektar. Jako, není to zadarmo. Dneska prostě pokud vám se podaří skutečně hospodařit, jo, na tom výhonu, tak taky to není zadarmo. Jsou prostě jisté podmínky, které můžete vy aplikovat i na ten výhon v uvozovkách. Ale vy říkáte několik problémů. Voda, sucho. Co teda s vodou? To je jedno téma, jak řešit. A já říkám, ano, máme na to dneska nástroje, já jsem vám chtěl ukázat, jak jsem to de facto řešil já. Prostupnost. Jo? Prostupnost, to je záležitost de facto samozřejmě obce, to je záležitost mapování vůbec toho, jak to tam vypadá. Dneska je pro vás klíčová lokalita pro město. Jo? Každý, kdo to má trošku srovnaný v těch zastupitelstvech, tak vykupuje takovéto cenné lokality, jo, to je ta zelená infrastruktura, to je to důležité, jo, dneska skutečně, jestli jsou to Šartice, vykupovali si se hektarů v rámci pozemkovky, Hovorny, jestli se dělala Hovorny pozemková oprava, vykupovali se pozemky, kupovalo se všechno, jo, takže pokud chcete, jo, oživit duch tady tohoto, tak je potřeba, aby se to prolustrovalo vůbec, kdo ty pozemky má, přijít s nějakým záměrem, pokud je zájem tam prostě hospodařit a se do toho vloží obec, protože bude určitě tam bude spoustu mrtvých duší, jo, to je všude.
Takže pozemky, které bude tam potřeba infrastruktura udělat. Je tady proces komplexních pozemkových úprav, které by vám pomohly tady s různýma prostě věcma. Takže na všechno jsou nástroje. Dneska nejsme v situaci, já to zopakuju, co jsem říkal úplně v úvodu, že by na dobré věci jsme neměli peníze, neříkejme tomu dotace. Prostě ten stát dneska, ten ministr Brabec, ministr životního prostředí, i ten ministr Jurečka, všichni na pozemkové úpravy jsou prachy. A pozemkové úpravy to není pouze malování. Pozemkové úpravy to jsou i realizace ne pouze polních cest, ale to jsou i realizace ty opatření, čím se chlubí lidský kolega Hlaváček, Kurdějově, takový ty různý protipovodňový, proti, no, ty opatření pro zadržování vody v přírodě a krajině, jo, takže na všechno jsou dneska prachy, jo, a akorát, já nemusíme to teda, již to moje antré, nemusíme teda přes to zemědělství, když tam toho bylo hodně zajímavého, a tam je ten důvod, proč je sucho, tam je ten důvod, jo, a od toho já jsem chtěl vlastně přejít tady k tomuto, já jsem vám chtěl vlastně ukázat, že vy mě teď říkáte, když si pomůžu, tady, já si to, jestli to zhodím, když si pomůžu tady tou prezentací, tak vy mě říkáte, že, tady čeká, vy mě říkáte, že neřešíte tento problém, jak z tohoto problému sem. Vy máte jakousi lokalitu, na které chcete smysluplně hospodařit. O toto dneska jde, ptám se, tak klidně se můžeme o tom bavit, jak smysluplně prostě hospodařit na té lokalitě, abyste tam měli ne všechno zatravněno, abyste tam měli nějaké políčko, aby to, co bude vlastně ozeleněno, tak aby plnilo tu svoji funkci a tak dál, a tak dál, a tak dál. Můžeme se klidně bavit o tom. Jo, můžeme, jaký budete mít de facto zájem, tak to můžeme dneska my uchopit. Co je na to? Pani Tesařová, jak by se to líbilo? To zašlo ze pléna a určitě... Jo. No dívejte, takže my máme, když vezmeme Žilochovický katastr, tak v podstatě od asfaltky dole do Žilochovic je samá tráva a stromy. Rozumíte? Samá tráva a stromy. Čili tady nikdo nepožel. A nanosí svatko sami. A na Křepice máme 32 hektarů vinic, které jsou na terasách. Čili tam byly polička z kopca dole. Jo, a byly tam obrovská eroze, protože to je prudký svah. Takže jsme 32 hektarů terasovali a dneska je polovina a každý druhý řádek zatravněný. A ta prostě ten únik vody, ta voda tam zůstává na těch terasách a v té trávě. No pak je tam ještě ta voda. A je, jo, takže i ta strana, kde je vinohrad, já si myslím, že vinohrad, pokud tam není eroze, tak má pozitivní vliv na přírodu samozřejmě. A dřív to bylo tak, že teď bydlím v Žilochovicích a bydlel jsem v Lučině, že před x letama, já nevím, 15-20 let zpátky, když přišla bouřka, tak byla plná blučina blata, na náměstí bylo půl metra blata a vždycky se jezdilo a z bagrama se vyváželo blato. Dneska prostě jednak tam skoro voda neteče, protože tady neprší, ale když přijde průtrž, tak tam žádný blato neuvidíte. Protože už tam jsou tam takové opatření, je to zatravněný a kde to není zatravněný, tak tam dáváme meziplodiny, není tam prostě holá zem, takže vůbec nedochází k erozi. A když steče voda, tak jedině čistá. Či toto mi všecko, rozumíte, toto mi všecko už tady máme. Tak úplně věci. Pán tady pojmenoval demo, já uchopíme to jinak. Uděláme tady každý z vás, kteří se přišli s něčím, co vás zajímá. Pán pojmenoval, že ho trápí skutečně výhon, všechny vás trápí výhon a je s vodou. Já jsem vám tady v úvodu pojmenoval zásadní problém s vodou. Celé Jižní Moravy, jo. To je problém Jižní Moravy. Skutečně zemědělství, systém zemědělského hospodaření. Pokud zásadní hráči nezmění svůj systém, pokud budou velkoplošně hospodařit, pokud budou ty 50, 100 a víc, jsou 150 hektarové půdní bloky, tak bude problém. Jo? Jako globálně. Jo?
Takže je potřeba změnit a dělat všechno pro to, aby vlastně ti, co řídí tu obec, tak aby řídili ne pouze ty chodníky a kanalizace, ale aby řídili i ty polní cesty. Protože všechny polní cesty, jede se tady na to, ta polní cesta tady nebyla za starý času. A ta polní cesta vždycky má, tomu se říká odborně, polifunkční význam. Ona slouží jako zpřístupnění pozemku, ale současně jako protierozní, protipovodňový opatření. Samozřejmě těm zemědělcům se to nelíbí, ale pokud chceme v té obci bydlet, tak prostě jednoznačně první, co bych udělal, bych nechal prostě vytyčit, vyznačit polní cesty. Samozřejmě některé nemají až takový smysl, ale aby ty zásadní důležité, aby to fungovalo, jo, to je potřeba. Co se týče vody, jo, tak samozřejmě dneska všichni víme, dneska jsou prachy, velké prachy na malé mokřádky, na mokřádek typu, nebo mokřádek vykopem v příhodném místě, které je tak veliké, tak jak tady ten klubík, díru do země, a když naprší, tak se tam zadrží jakási voda, než tam dáme nějakou folii. Na takové malé jsou prachy. Jsou prachy na vůvozovkách, půl hektarové, jo, toto je 0,8 hektarů, tady tato plocha je 0,4 hektarů, on to ukáže, jak to vypadá, když přijde přívalová srážka, jo, přijde přívalová srážka, pardon, já to mám, jo, to je projekt, díle se, tak toto vypadalo v roce 2007, jo, a, jo, 2007, a tak to vypadalo, já nevím, 3 roky po založení, ale dneska tam nic není. To, když přijde ta přívalová srážka, tak samozřejmě toto tady vzniklo, to byl jeden velký půdní blok, díky tomu, že se mi splavěna ta orná půda z toho okolí, tady my jsme se nedostali v té díře na hranici podzemí, na tu vrchní hladinu podzemní vody. Tak. Takže když je přívalová srážka, toto je úplně plný, ale ta ornice má abnormální schopnost sorbovat, takže 14 dní toto je prostě, toto je všechno dole. Jo? To je, obnovuje tu hladinu té podzemní vody, funguje pro všechny ty zemědělce a krom toho, že to obnoví tu hladinu té podzemní vody, tak vlastně tady jsou všechny smyty, ty dusičnany, fosforičnany, všechny ty pesticidy zemědělské, takže veškerý ten nepořádek zůstane přímo na tom mikropovodí a nejde dál do těch kýovek a dalších vodních toků a nedělá to ten problém. A když tam ta spodní voda není? Prosím. A když tam ta spodní voda není? Tam není spodní voda, toto je dešťová, to je, dívejte se na to, jo, toto, když se vrátím zpět, jo, tady právě, tady v dobách minulých byl lučkový potok v Šardicích, jo, a díky tomu, že v Šardicích byly lignitové doly, a samozřejmě skončili lignitové doly, tak z toho velkého lignitového dolu udělali poskyřovou linku na Kukuřici a ještě za dob minulého režimu komunistického se prostě v Šardicích na 80% katastrofy dělala osivová kukuřice, takže kukuřice úplně všude. Jo. A to, co vidíte, to je ta kolový zem, to je ornice, to je pořád, tady vidíte, že by to bylo hnědý a tady světlejší a světlejší a tady pozemní voda. Jo. Takže my jsme de facto, já jsem si sem dal ten svůj pozemek po pozemkovce, vytěžili jsme, rozprostřeli jsme a teď jsem dal, vlastně teď tam na tom pozemku já zadržuju tu vodu v době přívalových srážek. A to přesně se můžete podívat na ten váš výhon, můžete si tu lokalitu proložit těma modrýma liniema, jo, to je zdarma dostupný, to chlapi vám ukážou, to mají vlastně, oni to mají na tom, tom svém počítači a vy krásně vidíte, jak na tom výhoně, když prší, kudy teče voda. A vy tam najdete svůj pozemek a řeknete, to je super, já ten pozemek, no půlku toho pozemku obětuju, domluvíte se s otakárkem, otakárek vypracuje žádost, dostane na to prachy, na půlku pozemku vy si zbudujete takový mokřádek, takovou tuňku a kolem toho si osadíte stromky, na to jsou taky prachy, jako ne, jako že byste někde ty prachy museli dávat někomu do kapsičky nebo někoho, ne, regulérně, oni budou rádi, nadšení, agentura ochrany přírody a krajiny, regionální pracoviště v Brně, vynikající lidi, oni jsou nadšení, když někdo přijde a chce dělat něco pro přírodu, pro krajinu. Takže pokud tam najdete něco takového, tak můžete začít. Jo? A nemusí to být přehrady, nemusí to být, já nevím, řekl bych poldry typu Kurdiova, nebo jak se to tam jmenuje. Jo? Můžete si udělat malé, sadu malých opatření, které prostě fungují. Jo? Na kopci to nejde. Ale je problém je pořád v tom, že ta hora ta je spadne. Rozumíte, když uděláte mokřad, tak dneska je to tak,
tam žádný holifora nejsou, tam je pořád nějaký porost na kopci. A on, ta půda je tak vypráhlá a popraskaná, rozumíte, že když přijde voda, tak to se vsákne prostě a ten mokřad byl vyhozen, to bylo pořád suché. Poslouchejte, ale to je, já vám říkám, že to je mokřad, na tento mokřad já beru, on je uvnitř půdního bloku, tak já na něj beru taky dotace zemědělský, ale to je opatření pro zadržování vody v přírodě a krajině. Vy potřebujete první zadržet vodu v přírodě a krajině. A já jsem vám říkal, a to není z hlavy Marady, to říkají tady ty elity, že vám té vody se spadne i na ten výhon, tak jak vám padalo v minulosti. Ale že neprší co tři týdny nebo co měsíc, ale naprší v březnu a pak naprší v květnu nebo kdysi, ale jsou to takové píčáky, že naprší a pak zase je sucho. Jo? Takže je z toho ta nervozita. Tak to tady na Jižní Moravě dneska prostě prší, takže my potřebujeme, nám nevadí, že to bude půl roku prostě bez vody, ale když přijde ten slejvák, tak se to tam zadrží a budou vlastně v té přírodě a krajině, hned se dívejte, já ukážu, co tam bude. Máte pravdu, ale v kopci, které nezadržíte. Dívejte, já vám řeknu příklad z Bunčiny. A tam jak je ta hala, jak jste hodně vykládal, co jsme si to tam nechali udělat, jo, tak zatím, tak ta lokalita celá byla podmáčená. Byly tam meliorace. A my jsme na tom hospodařili. Jo, samozřejmě po revoluci ty poláničí byly a meliorace prostě byly státní. A my jsme říkali, tak nebudeme se starat o meliorace, když nejsou naše, protože ty byly vlastníků pozemku a my jsme tam měli četu, která to drží. Dobře, tak jsme se na to vykašali, protože se tam nedalo hospodařit. Bylo tam mokro do konce května, takže se tam nedalo zaset. Jo? Akorát, tak jsme přestali hospodařit a zatravnilo se to. Ano. Takže bylo tam asi 5 let, jsem tam byl mokřad, močál a tak dále, rozumíte. Teď už asi 5 let ten mokřad vyschl prostě a je tam tráva a tam stíkala ta voda z toho výhonu. To je to, co říkáte, aby jsme udělali. A i ten mokřad dole, kde je spodní voda strašně vysoko, vyschl. Víte, co mě daleko víc děsí? Mě daleko víc děsí, než ty 40 hektarové lony. Když jsou na rovině, tak mě vůbec nevadí, protože tam ta voda neodteče. Ale to je ten potenciál, ten odpár. Jo, dobře, ale když se na něm správně hospodaří, tak tam odpár není. Jestli přeruším kapilaritu, tak mě to neodpařuje. Ale mě daleko víc děsí, víte co? Že denně mizí v naší republice 25 hektarů zemědělské půdy. To je ten problém. A vemte si, kolik je zastavené půdy. Jasně, ale bavíme se o okolí. Vy jste říkal, výhon v pořádku, my máme výhon v pořádku. Ale není ale bavíme se o okolí a celý Brno je obestavěný, stovky hektarů zemědělské půdy je obestavěný a vybetonovaný. Teď tady udělali tu halu a už se chystají na další. A v tom já vidím daleko horší problém, jako jestli máme 40 hektarový bloky nebo ne, protože my zemědělci sami, my nesme padli na hlavu, pane inženýre, my se o tu půdu dobře staráme. Rozumíte, my tady hospodaříme moc let a víme, co ty pozemky jednotlivými je známe, jak když biče mrská každou půdu a víme, co si můžeme dovolit, a my ty pozemky udržujeme tak, aby tam nedošlo k erozi, aby tam byla přerušená kapilarita, nevysychali a tak dále. My se o ně staráme, ale já vidím daleko větší problém v tom zastavovat. 138 tisíc hektarů se zastavilo u nás. Jirce, ale já bych už jsme pojmenovali, že prostě jste si to nechali udělat tady u Hlučiny, prostě to, co jste tam nechali udělat, jako celá ta komunita tady. Jo, to je problém, bez diskuze. Jo, ale tady já jsem vám chtěl ukázat, že i na tom výhoně, pokud budeme chtět dělat něco pro zadržování vody v přírodě a krajině, takže toto je obrázek, který jsem přivezl někde z Rotterdamu z nějakého semináře, kde vidíte velké půdní bloky, které se pase skot, jo, a oni si udělají uvnitř jakési lokality prostě
takovou soustavu tůněk, kdyby tady byl doktor Forejtek, tak řekněme, to bychom taky dělali tam kde si v lese, nebo on by tady to taky vypadal prostě hodně. Ale tady vidíte, že toto není, to, co je tady vyhrabaný, že to není po tu dobu toho roku prostě plný. To je tady nachystaný, když přijde ta přívalová srážka, aby to zůstalo tady, aby se to nedlelo do té cezavinu, jak teď se říkáte, aby to neoteklo dopryč. Teď je to tady udělaný tak, a pak kolega říká, že je prostě ono se někdy nezdá, ten pozemek je velký půdní blok, ale stačí malý spár a velký půdní blok a de facto i na takových pozemcích prostě je roze. Je to jako pokud, jak si, no, zbytečně se o tom bavit. Chtěl jsem říct, že lze vybavit i ten výhon prostě jakousi škálou takovýchto opatření, takovýchto pídí, které budou připraveny, když přijde přívalová srážka, tak skutečně, pokud to bude vhodně umístěné, vhodně zbudované, tak to bude prostě sloužit. Jo? Ale to je skutečně o tom, že se celá ta lokalita nejlépe v rámci pozemkové úpravy prolustruje, že se řekne, co čí je, že to nebude v PK stavu, ale bude to v KN stavu, aby to bylo digitalizovaný, že do toho vstoupí zásadně obec, že obec vlastně bude mít na tom zájem, aby z toho vzniklo to, co to bylo za starý prostě času. Byla to, že každý, de facto dneska, každý starosta žije s tím, že život nekončí přeškrtnutou cedulí. Pokud se má v Žilochovicích žít, tak musí fungovat výhon. Musí fungovat, já nevím, ta příroda v okolí, protože lidi mohou bydlet i v Brně, ale právě protože jezdí do Žilochovic, tak cení to, že mají kde být, mají kde vyrazit, že tady je klasi cyklostezka a tak dál. Jo? A my si to musíme nepouze ten výhon, ale i okolí toho výhonu vlastně vybavit tou zelenou infrastrukturou, která nám bude fungovat. A tomuto se říká zelená infrastruktura. To je tak, jak když si stavíte barák, tak si vedle baráka postavíte garáž, a nejlépe vytápěnou, protože vám to funguje. A v té přírodě taky nemůžeme mít pouze takovýto půdní bloky, ale musíme mít vlastně vedle toho půdního bloku místo, kde budeme zadržovat tu vodu v přírodě a krajině. Musíme tam mít něco, co nám bude prostě sloužit, tak, aby na to globálně prostě fungovalo. Jo? A to je asi problém toho výhona. Že říkáte, že lidi, že dneska je to neobhospodářený. A teď otázka, já se ptám, proč? Proč se to neobhospodařuje? Proč myslíte, paní Desařová? No, je to tady poměrně, jak jste říkal, jednotky rozpíruše. No. A tady to na nás tak raději si koupíme. Za prvé cesta. Cesta je to neprostupná. Ale já, víte, kolik já jsem tady vysázel stromů a meruněk na pole. Pojďme k tématu zpátky, dostane se k tomu. Takže paní říkala, že je tady spoustu mrtvých ruší. Je potřeba nastartovat proces pozemkových úprav. Když se dělá pozemková úprava, tak za prachy státu, ne za prachy vlastně Žilochovic, za prachy státu, vlastně je vysoutěžená firma, která vlastně si vezne celý katastrál, si vezne na tom výhoně pozemek po pozemku a ona udělá soupis nároku, takže každému přijde vlastně jakýsi soupis nároku a v tom soupisu nároku je napsáno, co jeho jest, kdo co vlastní, takže v rámci té pozemkové úpravy se ví. A když tam má někdo 3 nudličky, 10 dárů tam, 20 dárů tam, 30 dárů tam, tak v rámci pozemkové úpravy vy máte možnost ty pozemky slučovat. Nebo rozdělovat spolu vlastnictví. To jsou ty věci, takové ty drobné držby, která tam tehdy prostě byla. Jo? A vy byste spoustu, jako tou pozemkovou úpravu, toho spoustu prostě vyřešili. Protože jednak by se oprášilo, co čí je, a ten státní pozemkový úřad má mimo jiné za úkol dokončit to proděďování. Pokud jsou tam ty mrtvé duše, tak oni musí nastartovat tady s tím soudem a s tou notářkou to, že ve finále po té pozemkové úpravě bude, jo, dneska se nedá spoustu věcí uřadovat a toto město do toho nejde, protože ve finále je tam hodně těch mrtvých duší, ale říkám, my tam nemůžeme nic realizovat, protože to není naše. Jo? Možná, například, no, tento problém tam je. Podívejte se, je to jasný. Podívejte se třeba, tady bude hrába na komunisty. Ne, pojďme si, přizmatice, tam na Němčice, do půlky, odpal, dálnice. V Nosislavi se dostaneme tady na Véhon. Krásná asfaltka, jo, až to schopí minore. Jestli to teda tenkrát bylo udělané, hlavně kvůli těm Vinohradům, že to teda tam někdo zaplatil, ale
já tam není přímo dneska nezbylo, než jít tam s těma serpentýma, no. Tam už, hodno si slavit. Tam už se jede teda jenom polňačkou, ten výhon nevím, díl, nedej bože, jde nahoře nebo někde uprosí, že zaprosíme. To je konec, to je nejlo. No a tam nahoru, zkrátka tam ty zumperky, a jak to tady jsou tam známé zajíčky, to se dalo v oběd, tak tady směrem od dole jako od Bytova, to byla jedna cesta, jo, jako by spodem. Trochu vrchem tam nahoře bývala tramvaj, jo, tak to byla taky celkem pěkná cesta až nahoru. Víte, já... No tak já si zkrátka jenom myslím, že skutečně pokud ty cesty nebudou, tak vláte tam nedostan, auta tam zničíte, já jsem tam byl dvakrát v létě. No, já si dovolím, ta pozemková oprava, díky té pozemkové opravě se dají realizovat podobné cesty. Díky pozemkové opravě, ale to bych bylo o pozemkových opravách. Když budete mít tady pozemkovou opravu, tak vlastně se zpřístupní všechny pozemky a do té krajiny... Prosím, proč to tenkrát šlo? To jde i v dnešní době, dneska to jde taky. Ale řeknu vám, proč to nejde. Protože musí se tady ve městě Židlochovice, nebo ve městě, musí o tu pozemkovou úpravu požádat víc než 50% vlastníků půdy, jo, a nebo se musí požádat z titulu vyšší moci. Jo, dneska slůvko je argument, že se bude dělat pozemková úprava, no, když pokud tady hrozí prostě nějaká eroze a tak dál. Ale je problém, teď mě neberte, neříkám váš subjekt, ale zemědělci jsou problém, zemědělci se příčí pozemkovým úpravám, protože je hodně těch mrtvých ruší a vždycky, když se hospodaří, tak oni hospodaří, je prokázaný, že hospodaří na 10 až 15% pozemků neproděděných, mrtvých ruší. Jo? Takže ono se v Česku se proklamuje, pozemková oprava, excelentní nástroj, bez pozemkové opravy nebudete dělat smysluplné aktivity, to je prostě potřeba, ale je v Česku pouze 30% vlastně katastrof pozemkovaných a další jsou v řadě. A ty šikovné obce, které dneska budovali cosi přírodě a krajině, mají většinou po pozemkové úpravě, tak zájmem města by bylo, mělo být, aby se udělala pozemková úprava, aby se vědělo, co čí je, aby se tady vytvořil vlastně digitální operát, aby de facto sem přišli projektanti, aby navrhli vlastně do těch, jo, tu odpovídající cestu a na ty polní cesty mimo jiné, tak jak na tady ty opičárny, na ty polní cesty taky ten stát dává ty prachy, jo. Prostě, když se dělá pozemkovka, tak to je, vy říkáte, chceme cestu, chceme zadržovat vodu. Ano, pozemkové úpravy, fantastický nástroj, tak je potřeba skutečně tady vyvolat tady tu diskuzi. Je problém, když se dělá pozemková úprava, tak v jisté fázi pozemkové úpravy padnou všechny nájemní smlouvy u těch zemědělců. Takže oni jsou z toho nervózní, zemědělci vždycky, a brání se té pozemkové úpravě, ale bez té pozemkové úpravy, to je, pozemková úprava je stupenka k velkým prachům a k velkým věcem přírodě a krajině. Jo. Na Břeclavsku, jo, pan kolega Hár, ve spoustě obcí se podařilo spoustu věcí, spoustu perfektních cest, cyklostezek, to, co tam vzniklo na tom Sedlecku, jo, kde je kolega Hár, kde je velký zemědělec, tím, že jo, ten senátor, jak on se jmenuje, Hajda, myslím, že tak nějak, jo. Tam dělali takové věci, právě díky pozemkovým úpravám je to tak atraktivní, tamto Mikulovsko dneska, jo, že sednete na kolo a projedete, já nevím, zhlednit ten lednicko-baltický areál, de facto za zemědělské dotace. Jo. Takže Židlochovice, je potřeba jednoznačně pozemková úprava, jo, aby se protřepalo, aby se oprášilo, aby se vidělo, co čí je, aby se prodědilo. Jo. A když se dělá pozemková úprava, tak vlastně pozemková úprava se dělá pro vlastníky pozemku za účelem racionálního hospodaření na těch pozemcích. Jo? Racionální hospodaření. Tudíž, že vlastníci mají možnost malý parcelky dávat dokupy, mají možnost rozdělovat spoluvlastnictví za prachy ztrátu. Jo? To, co by vy, když vlastníte nějaký pozemek se dvouma lidma, tak těžko se vám na něm hospodaří. Nebo tady vůbec... Tady se už ví, co či je. Tady už to bylo na straně operátu. Je to digitalizovaný.
A digitalizace, kdo platí daně? Digitalizace je úplně něco jiného. Digitalizace je, že ten papír se, když to řeknu zjednodušeně, oskenuje a vloží to elektronicky do toho, aby se dělá pozemkovka, je úplně jiný proces. Jo? No, to je, ale vlastnictví je známý. I po pozemkové opravě, jako s tím vlastnictvím, tak najdete tam vlastnictví, je tam babička, která tam má adresu, ale už tam nemá rodné číslo, je to tam rfa ruši. A to, co já jsem tady říkal, to číslo. No to je, ale však takový je tady hodně, tak pan tady říká... Máme 700 hektarů pronájmu na KU Žilotovice a Bučina. Ano. A jestli je nějakých 5 případů, nějakých frcků, kdy nevíme o vlastníkovi, jo, že to není proděděný a tak dále. Jo. Či to, tento problém není náš problém. Já říkám, je problém akorát v tom, že není pozemková úprava, že já bych třeba rád vysázel další vinohrad, ale nemůžu, protože vlastníme svých 300 hektarů, na výhoně asi 150, ale nemůžu, protože jsou tady polička a já bych musel žádat o souhlas vlastníků těch políček a nájemní smlouvu na 30 let, aby to mělo smysl. Čím je to samotný uvadí, že ta pozemková úprava tady není. Já nemůžu, přestože tady máme 150 hektarů, nemůžu najít blok 5 hektarů na vysázený vinohrad. Nebo sami třeba. Už tady měla být pozemkovka. To je velký problém. Jako. A to, co já jsem pustil do toho vzduchu, někde je to 20% těch mrtvých duší, ale to jsou slova státních úředníků, to nejsou slova maradí populisty. To tak prostě je celé republice. Jo? To je realita prostě po pozemkové úpravy, tak když se to protřese všechno, tak se zjistí, jak to prostě je. Ale já se bavím o tom výhonu, protože to je ta lokalita té drobné držby, to je ta lokalita, která dneska je asi v té pozici, o které my se bavíme. V Šarticích je to samý, tak je tam lokalita bývalých sadů, Stráně se to prostě jmenuje, jo, a je ten problém přesně takový, jaký je, tak jak vy tady máte, ale díky po té pozemkové úpravě každý, vlastně ta firma, každý mu ukázal přesně, kde to má, ten pozemek, ukázala mu, jak se tam navrhne cesta, vždycky se zeptala ta firma, která tu pozemkovku dělá, co s tím pozemkem chcete, chcete to někde sloučit, máte tady pozemek, třeba to JZD, nebo ta Bučina, nebo ta Cezala, jak se jmenuje ta firma, Cezala, ale z Bučina, omlouvám se. Jo? Tak ta by to přivítala, ta by třeba, že tady, nevím, kolik tady máte státní půdy, když se dělá pozemková oprava, tak vlastně se vezme veškerá státní půda, městská půda, vznikne z toho ranec, nevím, kolik má město, ale třeba jste dělá zhromady 50 hektarů a těch 50 hektarů se vlastně vloží pod ty polní cesty, těch 50 hektarů se vloží pod takovéto opatření, těch 50 hektarů se vloží pod významné opatření pro to město nebo pro tady tu vesnici. Jo? A pak samozřejmě oni by to určitě rádi třeba s nějakým městským pozemkem vyhandlovali, na kterém budou hospodařit tady z Cezavy a nechají to ku prospěchu a tak dále. Jo. Takže pozemková úprava jednoznačně. Jo. Takže postoupíme, co paní zajímalo dneska, když jste přišla. Já? No. tak já jsem si chtěla pozorovat váš názor. Jako kolegy absolventů. Takže mě spíš zajímaly i vaše pohledy na vinice a ozelenění vinic. Na to se to třeba hodně přetřásalo mezi vinaři, že vlastně ustupovali od ozelenění, že normálně rozorávali v polovině sezóny ozelenění, právě z důvodu sucha. Já teda z toho názoru nejsem, tak mě zajímalo třeba váš názor na... Já neznám přesně ty podmínky, tak v Šaticích je taky 100-200 hektarů toho. Záleží, v jaké poloze to je ten vinohrad, jo. Kdo kde tam prostě sází, jak ten vinohrad je starý, co tam bylo za tratní poloze. Dneska tam má někdo travobylinou louku s prominutím, ten kdo dělá bio víno, a někdo tam má prostě osivo, které se jmenuje trapní směs mezipásová rozsadu a vinic. Jo. A teď je otázka, kdo jak se o to stará, jestli tam někdo řeší něco nebo neřeší, to je složitější prostě problém. Jo. Jsou vinice a vinice, za starý času se zakládaly někde, třeba dožívají, jo, na to lze těžko prostě odpovědět, to je od toho typu místního. Tam jde o jeden problém, oni říká tady, že se tam měli předřány ty pásy, že jo? On vlastně, když přijde ta mizivá vláha 5 mm, 8, 10, tak to spadne do té trávy, rozumíte, ani se to nedostane do té půdy.
vysvítne slunko a odpaže se to. Proto teda někteří ti zemědělci říkají, nedá, a ty vinice začaly kšanout. Rozumíte, neměli přírůstky, tak teda řekli, musíme to prohrávat, aby ta půda aspoň se trošku dostala do země, teda ta voda, aby se dostala aspoň trošičku do země a přerušila se kapilarita, že jo, a nevzlínala ještě ta voda a neodpařovala se ze spodu, jo, čili to je ten paní se ptá, to je velmi jednoduchá odpověď, ne Maradova, to jiní věci prostě prokázali. Dneska díky termovizi a těm dalším je prostě prokázáno, že odpar vody z pozemku zatlavněného je daleko menší než odpar vody z toho rozoraného, poraného. Jo. To je prostě prokázané, takže ta tráva jednoznačně působí pozitivně. Jo. Vy sami víte, jak hluboko koření réva vina, jak hluboko koření prostě travní porost. Ten travní porost tam má i tu protierozní, když tam prostě, když přijde ta přívalová stráž, který tady byl profesor Dumrovský, který projektoval všechny ty opatření na tom Kurdějovsku, tak vám řekne, trávu tam potřebujeme, protože ta sníží tu kinetickou energii té vody, která prostě přijde. A u nás taky nepršelo, ale to je přesně o tom, že pokud ta tráva není, pokud v úvozovkách je na zásadním hřišti to, co jsme si ukazovali dneska v tom úvodu, tak pak je prostě problém s tou vodou. Ale nebýte z toho špatní, dneska je problém prostě se smrkem, jo, v lese. Jo. Kalamita, celá jižní Morava, problém smrk, říká se problém jasanu, chřadnutí jasanu. Ty problémy prostě dneska jsou, tak není někdo nervózní tady v uvozovkách z vinohradu, když skutečně to sucho je tak abnormální, ty praskliny v uvozovkách, ta dezertifikace, to vysoušení je prostě tak razantní, a to díky, jak říkali, jsme se dneska bavili o těch velkých půdních plocích, prostě dneska, já vám můžu ukázat, já zase se vrátím k těm šardicím, ale já přijdu na 100 hektarový půdní blok a oni na tom pozemku mají, ten pozemek mají nachystaný na kukuřici a mají ten pozemek osetý směskou pohanky, svazenky a ještě dokonce to mají nějakou brukovitou rostlinu. Jo. A ta pohanka teď krásně kvete. Jo, svazenka nekvete, ale už je ten porost to. A oni vlastně to tam mají proto, jako erozně pozitivní plodinu. Jenomže na jižní Moravě to nevymrzne, přijde březen, oni tento porost, který dneska vypadá dobře, zdesikují, jo, to je ta metodika Horákovy farmy, oni to zdesikují a v tom březnu, jo, a dubnu, kdy vlastně se tam seje ta kukuřice, nebo kukuřice v dubnu se seje, tak to pole je poušť, jo, a to začínají svítit ty sluníčka a z toho se generuje to obrovský teplo, ale skutečně obrovský teplo a to je ten zásadní problém a potom nenaprší na ty vinohrady, jo, ale... Jenomže toto my neděláme, to není naše. Základní agrotechnikou likvidujeme tady ty porosty, my nedesikujeme. Ale já říkám, neberte nějakou, já jsem říkal Cezar, já jsem jmenoval Horákovou farmu, protože to je vzor zemědělců, oni mají bioplinku, to jsou prostě půdní bloky jako hrom a ta kukuřice, oni se netají, že tu kukuřici dělají třeba 5 roků po sobě, jo, nebo 3 roky, nebo oni dělají dokonce geneticky modifikovanou, takže toto jsou prostě problémy, které potom ten vinohradník nepořeší tím zatravněním. Já nevím, jestli má 20-30 jarový vinohrad, jo, tak on tím svým hospodařením ten zásadní problém s tou vodou prostě nezmátne. Jo. Jako toto je problém celé jižní Moravy. Skutečně, když byste viděli ty mapy, pán to potvrdí, ta agrární komora to prostě prezentuje, že jižní Morava má zásadní problém. A já říkám, těch velkých hráčů, minimálně polovina okresu Hodonín je Babiš. Jo, je Agrofert, ono se tomu nezjera Ratiškovice, BZV Racov a oni hospodaří tímto způsobem. Jo, když se projedete z Mistřína do Hodonína, tak jedete kolem agropodníku Hodonín, Milotice, Prasičák, to je Babiš, Zjera Ratiškovice, to je Babiš a to jsou ty velké půdní bloky, to, co říká pan kolega. To je šikovný podle mě, ale aby jsme nesváděli, že neprší na jižní Moravě na Babiš. Když pojedete od Hané nahoru, od Hané nahoru do Ostravy, proč tam jim prší, když si vzpomenu? Já mám kolegy, spolužáky a další známí, kteří hospodaří Opavsko a tady východní Čechy a západní Čechy, a oni říkají, o čem ty mluvíš?
Když u nás prší, když si vzpomenem, a mají tam 100 hektarový plochy, prostě hony, je to oblast, je to oddaný oblasti, rozumíte? A oni tam nemají jinou přírodu, jak my. Od Olomouce na poště. Byl jsem tam, jo, když se, já jsem byl teď, slyšel jsem si celý tamto Rychnovsko a Orlicko a tam ty hrubý jeseníky, tam už začíná ten hrubý jeseník, o čem můžu vykládat ta Hana, jo, a ta krajina je skutečně trošku jiná, ale odbočujeme, takže to je ten vinohrad, jo, co paní zajímá? Já jsem v podstatě mě zajímalo vůbec, jakým způsobem byla ta přednáška pojata, jaké jsou budou vaše názory, jaké jsou, to máme zpracované to téma, zabýváte se jim dlouhodobě, takže když si tak jako no, a samozřejmě ta problematika té vinařské agrotechniky, zatravňování a celkovým hospodaření s vodou v krajině, když ta voda je nedostatková. Dívejte, zaznělo tady, to je problém s vodou, skutečně to musíme řešit, jako kdyby tady byl pan Jan Hlaváček, tak on plámeně hovoří, on by podpořil pana kolegu, že zemědělci de facto všechno, ale skutečně ti vědci v tom Čegloubu, já říkám vědci, to je úplně, ale ti, kteří na to mají ty měřiče a ty všechny věci, prostě tak je problém v systému hospodaření. Prostě ty půdní bloky jsou veliké, to je špatně, to prostě sem nepatří. To je ten klíč, jo. A pak samozřejmě opatření pro zadržování vody, bez diskuze, jo. To, co jsme se bavili, přesně, jak říkal pan inženýr, tam se mělo na tom zmeliorovaném území u té Blučiny, tam se měl, to se mělo osát za tím lesem a bylo to fantastický. Jo, to by byl generátor vláhy, která by úplně jinak fungovala, ale to je o tom, že prostě žijeme na venkově a na venkově je prostě problém. 10 lidí to platí, jsou 3 prostě Matěji, 5 jejich prostě, kterých čte Novou a Blesk a 2, kteří mají názor. A teď vlastně ti dva, co mají názor, se musí prostě prosadit na tom venkově, je to daleko horší, jo. A pokud prostě tam, no, to je trošku složitější. Co paní zajímá? Tak v dnešní době jsem vydiskutovala sucha a všechno bych přišlo. Všechno, když to máte, prosím vás, to chci vyblázet. Ano. Dívejte se, já jsem z Roudice, já jsem tady 50 let. Může vám říct, že když jedu z Roudice Prešky přes Prahu, přes Vršinu, Vysočinu, domů do Modři, do Rajhradu, na Radnici, jsou to pískovny nebo ne? Ale dívejte se, to je, když se podíváte... Víte, mám zahrádku tady, u řeky. Ale můj názor... 10 metrů od řeky. Máme tam studnu, která je prázdná, 10 metrů od řeky. Nevaže, zalévám řeky, čerpavé. Jsou to ty pískovny, nebo ne? Ale ti odborníci vám řeknou, a to skutečně platí, pan doktor Rožnovský je z Klobouku Brna, to je Český hydrometeorologický ústav, to není marada, ale doktor Rožnovský, říkám z Klobouku, možná vašeho věku, pan kolega vašeho věku, ten vám řekne, že sem spadne tolik vody, co sem padalo vždycky, akorát, že prostě už, říkám, ta půda a už to nefunguje v té přírodě tak, aby se to zadrželo a že to prostě steče desi do Pittsburghu s proměnutím. Jo? Nakonec víte, když tady trochu zaprší, jak to vypadá. A odborníci říkají, že aby vám ta krajina fungovala, tak byste měli mít 50-50, jo? Jako toho ekologicky stabilního a toho intenzivně obhospodařovaného. A já jsem skutečně byl tam, kde si Ústecko, Orlicko, tam ta krajina je úplně jinak jako proložená tou zelenou infrastrukturou, těma stromama a tím dalším. Skutečně, když vědu po dálnici na Vyškov, tak vidím, co je doleva doprava. Když vidím AS Rostěnice, to je divočina, to jsou ty stroje, které my jsme se tady ukazovali. Jo? Co se týče kolegy Babiša, ne kolegy, jako zemědělský kolega, jo? Tak to je ta nejtěžší technika, to jsou ty postřikovače, to jsou ty, řekl bych, intenzivní stroje, které vám jsou schopny, když prostě oni dneska, když klíží tu kukuřici, tak hnedka zatím jede ten mulčovač, který to rozdrtí a hnedka z toho nejlépe na druhý den už to prostě podmítnou, respektive tam dělají jakousi operaci, aby tam mohli to zjistit. Takže ta intenzita, to zásadní
zásadní. Tady na té Jižní Moravě je to zásadní zemědělské hospodaření, bez diskuze. Jo? Samozřejmě, že vždycky tady byla ta teplota, protože oni dneska i ty věci říkají, že to, co se pěstovalo tady, tak dneska tak kukuřice na té Vysočině úplně s přehledem funguje. Oni si tam libují a říkají si, že je to OK. Jo? A k těm stromům. Dneska jsme úplně v noblesní době. Dneska jsou skutečně školky a to ministerstvo do jakési míry to skutečně podporuje, že si můžete koupit typické, původní. Bavím se o dřevě, o stromku. Jo, jo, skutečně to letí. Kdo chce, tak má možnost nakoupit takovou odrůdu, která nemá tak velký plody a nemá teda, je pravidelně, ale prostě funguje. Nezmrzne, jo, není nachylná na škůdce a daří se jí. Jo. Lze dneska prostě vybrat to typický původní, jo, nemusíte to ani dělat hodně a ten stát tady to hospodaření v tom podporuje. Takže kdo dneska má v peřináči, já vždycky říkám těm studentům jakousi penízu, tak říkám, rychle kupujte tu půdu, já budu teď vykládat na škole, že v Židlochovicích je hodně pozemků neobdělaných na výhoně a všichni kupují tam půdu, ať tam jdou, že je tam moc hezky, jo? Je tam úplně fantastický, sjedou z kopca, jsou na cyklostezce do Brna, do tohoto, noblesní věc, všem tam budou říkat, že... Jo? Ale moment, já myslím, že to byste nám uškodil, protože nám se tady líbí, jak je to teď na výhodě, zatrávněný krásně, travnaty cesty, neteče blato z kopců, nám se to líbí, ale víte, kdo nejlíp prospívá přírodě, podle mě? Který člověk? Který sedí v hospodě a vůbec do té přírody nejde. Ten nejlíp prospívá přírodě. Jak nám se naženete lidi, tak já budu jenom chodit a sbírat petlave, rozumíte, a budu vyšetřovat, kdo mě jezdí po kolách, na čtyřkolkách potom a kdo tady hodí srky. Rozumíte? Takže nejlepší, nejvíc prospívají v přírodě lidi, kteří tam vůbec nejdou a nechají tu přírodu na pokoj. Já myslím, že v přírodě je potřeba žít, je potřeba těm lidem vykládat, že skutečně pokud je zdravá příroda, tak je to ten nejlepší vzorec pro výchovu a pro další věci. Co pána zajímalo dneska nejvíc? Já to řeknu ještě tak, velká většina lidí, co tady sedí, tak mě znají. Já v podstatě mám pozemek, který vlastně už můj děda. Tam jsou století stavy. Století. Co se týče zvěze, tak vrchol byl tak, já jsem zažil ty 80. 90. leta ještě. Potom tady začalo být na kopci opravdu hodně sucho, ty pole se staly být obdělávány, protože typický vlastník tady vlastně tak 40 arů. Že se tady pěstovali brambory, třeba kukuřice a ta honitba měla uživnost. Teď, když se podíváte, tak v podstatě už nemáme skoro vůbec žádného zajíce. Králíci divoci v 90. letech, tady 3 roky po sobě šlo na mor, takže králíci jsou úplně zlikvidovaní. Bažanty, pokud si neodchováme jako myslivci, tak už taky nemáme moc co lovit. Takže po té stránce ta příroda tady je jaká je. Ze Slenčeho se stala v podstatě noční zvěd. Stavy Slenčího tady výrazně poklesly, tady ještě před nějakým 10-12 lety, když se stavovalo Slenčí, tak tady vždycky se zhruba tak 500-600 kusů na výhodě, víte kde je? Plahájka. Jo, to tady bylo. Vždycky se to rozcházelo tak koncem, začátkem května, v podstatě na ty své původní stanoviště. Co se týče vody, pamatuju období, kdy hodně košelo. Teďka, když v podstatě s tím nebouřka spadne tady třeba i 40 mm vody, ale máte teplotu 35 stupňů, tak ta voda je velmi rychle pryč. Dělali jsme jako myslivci letos tři napajedlo. Polie, vyhnutá země, vozili jsme tam vodu, když napršelo, tak vodu máme. Protože to bylo asi to nejlepší, co jsme mohli udělat. Přírodní voda, v podstatě máte akorát tady starý vodovod, ten původní, ovšem tam máte velký topolí, takže velká většina té vody to prostě vezmu ty topolí. Mám na svém poli studánku udělanou, to je tam jsou původní prameny, ještě jsem tam našel ty původní meliorační trubky, takže to tam mám taky udělaný. Potom vím ještě o v podstatě jednom zdroji na Blučínské straně, když to teda jako v Chau, Židlochovice. A v podstatě tady ta studánka, co je v hájku, tak tady vždycky pravidelně vždycky ty velký velká tak vyschne. To je v podstatě povrchová voda. Pokud se zimu tady máte nějakou vodu, nějaký sníh, tak tam vždycky na jde voda je. A pravidelně vždycky tak v půlce července ta voda prostě úplně zmizí. Takže výsledek, pokud tady chceme zvěř, tak normálně vodu rozvážíme. Máme udělané tři velký napajedla.
máme ještě si pneumatik a řekněme, zásupu tam máme ještě taky nějaký nabízení, kam se dává voda, ale celkově, když tady prostě 4-5 týdnů nenasleší, tak je to katastrofa. Z toho, co jsem sázel třeba v loni, předloni, pokud se mi nezalíval, tak prostě ty stonky to jenom uschaly. No, velmi rychle. Já ještě pamatuju před x letama, jenom na kávu Bučina, tady Babi Hory, Cezavě a tak dál, aspoň 12 studánek. Poslyšte. Vy jste vždycky přišel a pili se dneska tam nevím. Já vám trošku pomůžu. To, ve finále to byly Šardice. Šardice jsou úplně celý bez vody a v Šardicích začali dělat, myslím si, to, co říkáte vy. Vykopali vždycky nějakou díru, do toho dali tu folii a tam co si možná napršilo, ale pak tam našli utopenou veverku a utopenýho, co si jenom to nečistil a když to ti lidi viděli, tak místo toho, aby tak tam ještě přihodili nějaký smetí a udělali z toho, no, vám ukážu potom obrázek, jo. Víte, toto jsou zásadní problémy, jo. A toto je to, o čem jsme se dneska bavili, jo. Toto je, abyste si nemysleli, to je, ještě? Prosím. Ještě jeden otaz. Já teda pracuji v Zetoru, pracuji tam už 26 let, já jsem se služebně dostal v podstatě do celého světa. Ano. Byl jsem v Indii, byl jsem v Brazílii, byl jsem třeba i v Africe. Takže vím, že třeba takové Zambii, budu tady mít na návštěvě 3 týden lidi ze Zambie, je to přes ministerstvo zemědělství, přes pana ministra Jurečky, budou tam umědlení. Takže tam se třeba sklízí dvakrát do roka. Je to v pásu, kde máte atmosférickou výšku zhruba 1000 metrů, takže říkám, i když je to Afrika, z hlediska pohledu tam mělo být teplo, ale vzhledem k té atmosféře výšce, takže jsou tam podmínky srovnatelné, řekněme, s našimi, je tam příjemně, není tam extra teplo a sklízí dvakrát do roka, což je něco, co tady u nás zatím to samozřejmě neznáme. Ale v Indii třeba, když jsem byl, byl jsem tam v období březen duben, byla velká řeka, zelený to bylo kilometr a půl, 10 kilometrů a půl za. Dál bylo potom totálně. Byl jsem tam celkem na 4 místech, byl jsem potom i 150 kilometrů od z Pakistánu, kde začíná Himaláje. Ovšem tam funguje voda tak, že se nám rozpouští v podstatě les těch Himaláje v určitém období. Ten kolega z Indie mi říká, ty tam mají řeku, tam jak byliš. Já říkám, to je řeka, on říká, no tak má tam teďka není voda. No, vlastně něco podobného. Je teda fakt, že slovnáma možná trošku nesrovnatelný, ale tak, jak mám možnost sledovat za to období, co tady funguje, tak tady v podstatě dochází k výraznému nárůstu teploty. Voda, která spadne, tak nesou vlastní stvrzením, že je stejná, jak byla před 20 lety. Ty milimetry jsou rozhodně menší a když ne, tak jsou spíš typické ty valové deště, nebo milimetr, tam sážky milimetr, 20 milimetrů, které v podstatě nic neřeší, než ano, vysvítne slunko, tak ta voda se odpadne, během dne. Ale to vůbec nic neřeší. Dívejte se, já jsem vám tady to ukázal, já jsem tam byl 2 roky zpátky v té Zambii. Já jsem si tam fotil úplně ty stejné věci, které děláme v těch Šardicích. Mají tam úplně stejné mokřady, čekají na ty, protože oni tam mají období, deště období sucha. Jo, mají tam 2 období, takže mají tam úplně přesně to, co jsme dělali v Šardici. Já jsem skakal 3 metry do vzduchu, no blesně to tam funguje. Co se týče, ta voda, jo, taky tam mají tu biodiverzitu, je to OK. Problém je, já jsem vám tady poukazoval na tu agrochemii, jo, mě to zase vrátím se zpět, aby, toto je ten problém a ten je zásadní problém, jo, nepomůže vám pouze toto je umrtvený pole, jo, to je mrtvý pole, jo, skutečně teď, jo, této pole, potom s tím glyfosátem, tady teda jsem tam fotil ráno ty bažanty, kteří tam teda byli, ale můžeme se o tom bavit, prostě můžeme se bavit, proč je to tak, nebo onak, já vám ještě ukážu, to jsou ty glyfosáty, ale toto je problém a to je na stejném místě, víte, co toto je tady toto, jo, to je taková oranžová prostě směs osiva. Tak chemické ošetření osivo, který tam měl vysypat ze srdcí mašiny. No tak já nevím ještě, co to tam vysypal. Prostě ale toto je tady, jo. To není ten sorok. To prostě jedu a to vidím, jo. To je prostě ten systém hospodaření. To když to pole je mrtvý, jo. Toto pole, jak jsem ukazoval, to pole s tou liškou, jo. Tak tam se bude teď set,
Jo. A já bych chtěl vidět toho hospodáře, jo, když to tady máte tak zmáklý, který půjde na to pole a podívá se, jak je zapravený osivo. Jo. Toto osivo, jo, tady je většinou to namořený, s tím namořeným osivem se musí nakládat tak, jak s přípravkem na ochranu rostlin. Jo, takže pokud většina těch osív má na tom příbalovém letáku napsáno za účelem ochrany ptáků, odstraňte je, jo, a musí být zapraveno do půdy. Jo. Já bych chtěl vidět, kdo to prostě dneska řeší. Jo, takže můžete v době, kdy toto je vyčistěné to pole, pak se tam seje, neříkám, já věřím, že na většině té plochy je to OK, ale jsou prostě jsou místa, kde ta zvěř si toho dává. A to není pouze, řekl bych, to není pouze tady, no, v okolí vašem. Toto je, to jsou fotky prostě ze Šardíza, to nejsou, že by tam někdo vzal a hodil. Jo. Když ten zemědělec obdělává těch 50 hektarů ten půdní blok, tak minimálně na tom jednom hektaru to pořádně nezapraví, protože v těch udolnicích je jiná vlhkost než na kopečku. V tom svahu je to jinak. Jo. Může mít supermoderního Deutschfahra nebo Fenda, může mít supermoderní... A i toto vypadá jako vysypaný, toto není rozhodně osetřil. Ne, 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 to je, já tady mám biokoridor, tady, no, no, tady vidíte, on se nedostal, on se nedostal, tím to přeci bodkou do toho, tak toto je, jak byste tady posypali vedle toho. Ne, takhle kdyby sejel, tak by sází 25 metráků na hektar a ono se má sejt dva. Rozumíte ten bíl, že je vysypaný? To jsou diskuze, chlapi, tak se nebavme o tom. Já vám říkám, že jsem tam byl, že je to prostě špatně zase ty tečka. Jo? A pokud my se bavíme o problémech zvěře, bavíme se o výhonu, tak je potřeba to vidět v globálu. Já vám ukazuju, že je potřeba otevřít oči, že to není pouze o té malé lokalitě, no ne malé lokalitě, to je pro vás zásadní lokalita, ale je potřeba tak, jak u té vody se dívat doprava, tak je potřeba se dívat i to doleva. Jo? A kdyby to byl doktor Forejtek, tak vám řekne, jak to s těma bažantama je, doktor Forejtek, on vždycky říká, já si teď si popel na vlastní hlavu, protože tím, že se sem začali vypouštět ti farmoví bažanti, kteří vlastně jsou zblblí s proměnutím, jo, a ta divoká populace jde samozřejmě pryč, protože ti zblblí bažanti se farmoví chovu. Souhlasím. Tak, to říká doktor Forejtek. To je dneska tolik škodné, že bažanti, kteří zbydou normálně, a snad zbydou. Já vám říkám slova... A znamená si, že to je slova doktora Forejtka, jako to téma je složitější. To téma je složitější, já jsem chtěl pouze říct, že je potřeba se podívat i po okolí a je potřeba jako to vidět všechno v globále, tak jak s tou vodou. Jo? A co se týče vody, inženýr Ondra, můžu jmenovat, protože on se veřejně k tomu hlásí, to je špičkový manažer z Hry Ratiškovice. Jo? Je to mimo jiné nějaký absolvent. Ten chodí mezi, on je ve třech združeních mysliveckých a v Šardici vykládá, říká hoši, zajíze kožešinový, je to inženýr, pozor, a velmi uznávaný, jako v té komunitě, ve které pracuje, říká, zajíze kožešinový zvíře a nám se to tady otepluje, on se stěhuje do hor. Jo. Ale to je úplně jinak, ten zajíc skutečně ten tu vodu, pokud má tu zeleň, pokud má, ten tu vodu dostane do sebe úplně z něčeho jiného, ten nepotřebuje napaječky. Ten potřebuje, aby to bylo v té krajině pestrý, jo? Ten potřebuje, aby jednak z té rosy a z toho, to je úplně jinak. Jo? Samozřejmě voda je důležitá, ale špičkový je, pokud mi nám se podaří do té krajiny dostat to, co já jsem vám ukázal, pokud bychom dostali, pokud jsme vybalancovali vhodné lokality třeba na tom výhodně, když zaprší, takže se nám tam co si zadrží a budeme postupně tu vodu zadržovat, ona bude obnovovat možná tu hladinu té podzemní vody, pak to půjde dál, jo. Ale to je téma, jak se bavíme o té zvěři, to je nekonečný téma, jo, to bychom tady... Já jsem mohla povedat, nám se protože v 9 to tady všechno zavolkujou. Tak, dejme, prostor ještě nějaký... Dívejte se, víte, kde se jezdí v Račicích závory? Na Kolabě. Tak ano. Já jsem to tam takové. Krásný věc. Kamarád mi volá, taky už budou vidět, že neprčí. To jako byste chtěl nařít nahoru, jako tady na mého udělat rybník. Což je blbost,
Ale ne, jako normálně. Vykácené lesy, to jsou ohromný tam pískovny. To se všechno vozí do Prahy, jo. Postarovalo se třeba metro a tak dále. Věřte mě, že ta pískovna, ty pískovny, že dělají strašně moc. To není možné tohle. Když jdou na piste z té strany, jak se to zrušovaná roztrhá. Sobornice, doprava tam, a tady jen. Pane, ale já jsem chtěl, že chtěl byste toho doktora Rožnovského jsem zavolal, jako tak dále, jestli bude dělat něco dalšího. To máte toho bioklimatologa, ten to má, ten vám to skutečně popíše, že sem padá stejná voda, na ten katastr za rok, která jsem padala i v minulosti. Bez srandy. To je, tak to je, jo, skutečně... Práce dom a normálně, když je takový sucho, mě to vůbec nebaví. Já jezdím po silnici, já se rozšilím úplně. Tady dva obrázky a dám, že se teda postavím někomu dolů. Já vám řeknu mentalitu lidí v dnešní společnosti. Poznáváte to, tady máte ten váš výhon, tady já jedu vlastně po té cestě od toho jaloviska, tady přes tu dálnici a tady vlastně byla tento rok řepka. To je vaše řepka, no. To je vaše řepka a váš stroj. Jo. A já jsem mě to nedalo, to bylo tak 7:45 ráno, já jsem do školy, říkám, do prčic. Bylo krásně, vycházelo to sluníčko, bylo nasvícený, a já říkám, to jsou zvědavý, jako, jak to tam vůbec funguje. Nedalo mě to a normálně tím autem jsem tady sjel, byl jsem sem a díval jsem se, jestli ty včelky teda lítají nebo nelítají. A mám tam fotky, lítali. Nevím, jaký včelaři posuzují, jestli skutečně už je hlavní let nebo není hlavní let. A ten včelař tam měl samý cedulku, kdo je kdo a tak dál. A jak jsem do toho prvé, jsem mu volal a říkám, pane, jel jsem ono tak náhodně kolem a zrovna tam léčili tady to pole, tu řepku. Jako zajímá mě to jako chlapsky, jako na škole jsme se o tom bavili, jestli teda, jak to vůbec, jak ta spolupráce funguje s těma zemědělcama, těma včelařama. A byl to nějaký inženýr, nevím čeho, ale s kuřimi. A já říkám, byli tam včelaři, a on říká, jo, já tam ty včele mám. A říkám, a víte, že se tam dneska aplikuje ten přípravek nějaký? A on říká, no nevím, no ale víte, já už jsem to tam měl minulý rok a dal jsem si to tam i tento rok, ale oni mě říkali, že tam nic aplikovat nebudou, pouze proti nějaký fungicid, proti nějaké houbě bejlomorce, říkal. A ještě vlastně to vykládal tak vlastně provinile, jak kdyby vlastně byl vůbec rád, že to tam mohl mě, jo. Tak to je ta dnešní úroveň. Ten chlapci tam dovezl včelky, nevím, proti čemu se tam aplikoval ten přípravek, asi proti bělomorce, to bylo zrovna v období toho, a bělomorka to je housenka taková, aby ta housenka nebyla, ten motýl, musí se prostě poléčit, nejlépe dvakrát, když začne kvést, když, jo. Je to insekticid, nevím, jak na tom ty čelky jsou, jo. Ale ten včelář, řekl bych, byl úplně mimo, jo. Jako, kdybych já si někde dovezl včely a chtěl, aby ty včely profitovaly a fungovaly, tak bych se zajímal. Neřeším teď zemědělce, jo. Jako, ale toto se prostě uskutečnilo. Takže my jsme v situaci, kdy tady jsou včelky, tady se léčí, nemůžu říct, já jsem se ptal toho řidiče, jako co tam skutečně, čím se tam léčilo, jo. Ale to je teď vlastně... Právě chyba, podívejte se. Já toho pána znám, a on už to má u nás několikáté a nikdy nenaříkal, že by měl nějaký problém. No. A náš hlavní agronom je včelař. A my sami máme asi 500 metrů od toho, asi 20 včelstv. A nic, žádný problém, takže on je včelař a on ví, či může stříkat a čím ne, protože by si otrávil svoje včely
A my ty včeliny tam pouštíme proto, aby nám opilili řepku, ale aby jsme je zabili. Takže my jako se chováme velice šetrně k tomu. A dokonce teďka budeme kupovat nový postříkovač a traktor, osvětlený tak, aby mohl stříkat v noci. Vyložení, aby ty včely na to nemohly. Či my se chováme velice šetrně a trošku mě mrzí. Mrzí a tady to taky tak trošku z toho vyplývá, že se to hodně všecko svádí na zemědělce. Je za tím problém. Jak je problém, tak za to můžu zemědělce. Já když to slyším v televizi, já normálně zasínám do pryč. Protože lidi, kteří tomu nerozumí, tak prostě se nechají tak jednoduše zanipulovat, že to se nevím. Já jsem zadal velký otazník, já jsem vám neřekl proti čemu. Já jsem vám pouze popsal kauzu, jak pan tady říkal, jak je to s tou zvěří a s tímto. Já vám říkám o realitě, v jaké žijem. Jo. Ať si já třeba skutečně, já mám ještě druhou fotku, kde je tady ta mlha, jo? Akorát, že to je z větší dálky, kdy se prostě aplikoval. Ale já nevím, čím se aplikoval. Ale to je právě ten problém. Ale to není problém. To... Když to někdo uvidí, tak řekne, ježiš, Maria, oni se říkají. Ne, to se bavíme na rovinu. Já vám říkám, jestli vůbec víme, jo, jak pán říká, že neví, jak, prostě čím to je ti zajíci a ti bažanti. To my, tady máte třeba pána, který, nebo zástupce subjektu, je, že můžete ještě s kým komunikovat, ale jako já se vezím tím myslivcům, že fungují, protože zemědělec má povinnost informovat vlastně ty myslivce o aplikaci přípravku na ochranu rostlin, jakýhokoliv. Jo. A já vždycky se tam těch hospodářů, říkám, ty prosím tě, ty vykládáš, že to je zvěří a víš, jaká je tady spotřeba těch účinných látek na hektar. A vždycky ten hospodář se na mě podíval a říká, no nevím. No tak pak někde něco nefunguje. Nemůžeme prostě my říkat, že je to tím nebo tím, když vlastně ani nevíme, čím se to prolívá, jako nevíme, opravdu nevíme, jo, čím se to prolívá, to je jako na ten zemědělec, jo. My ani nevíme, jo, co se vesměs vlastně v tom, když to řeknu, co se na tom hřišti děje. A vždycky bude problém ten, a to platí i pro toho otakárka, pro výhon, jo, aby nám, jak se tomu říká, výhon fungoval, tak musí se na něm hrát. Aby se na něm hrálo, tak nejlépe, aby na něm hráli domácí hráči. Jo? A aby tam hráli domácí hráči, tak hold, vůbec by se mělo vidět, kdo je domácí hráč na tom výhonu. A ti domácí hráči, pokud budou chtít hrát dobře, tak by si to hřiště měli upravit. Jo. Takže pokud chceme, aby nám výhon fungoval, tak musíme pojmenovat ty hráče, kteří tam mají být. Ti hráči by teda měli definovat, co tam budou hrát za hru a měli by se k tomu prostě přihlásit. Teď mně to připadá, že je tady výhon, že někdo by chtěl, aby ten výhon hrál, nějaká skupinka lidí, ale ti hráči, kterým to patří, to hřiště možná ani o tom nějak, že jo? Ale to není naše. Můžeme k tomu? Ano. Vzhledem k tomu, že se známe v delší dobu, tak můžu říct velmi zodpovědně, že rozhodně tam nedošlo k žádnému ztrátě zvěře. Ty přípravky, které tam jsou používány, se používají šetrně a používají se ve vhodnou dobu. Takže rozhodně tenhle problém to teda není. Já jsem neřekl, že ten problém je. Podívejte se, třeba toto je, bych řekl, část výhonu, která je v dálnici, že jo? A to je jedna z nejintenzivnějších obhospodařovaná část výhonu. Podívejte se, jak to vypadá. Ty prudky, svahy jsou všechny zatravněny a zasázeny stromkama nebo náletama a tak dále. Jo? A tam jsou terasy a zase meze zatravněny. Akorát je tam jeden hon, vidíte, ten světlej. A tam, aby jsme splnili ten greening nebo ty environmentální záležitosti, tak to obséváme, vždycky obséváme hustě se tím nějakým obilím nebo nějakou plodinou, aby nedocházelo k té erozi. Toto je výjimečně na jaře, že jo, za chvíli tam byl porost, jo. Ale vidíte, že a ta druhá strana výhodná, ta je skoro celá, jak vidíte, ty zatravněny mezi sem Židlochovicí. A k Nosislavi jsou to terasy vinic, kde taky, či náš výhon z tohoto pohledu, a my, já mám rád přírodu, rozumíte, a nejsou žádně rabiáni zemědělec.
ale říkám, že toto my máme všecko zmáknutý, to je v pořádku, ale problém je, že ta voda tady nespadne prostě, tak tady nemůže být. No, to je ten problém. Voda, a problém kopce je ten, že voda stíká dole. Rozumíte? Dobře, když říkal vlastně pan inženýr, tak on vlastně říkal, že vlastně je teda pouze na tom vývoně problém vody. Problém vody, ničeho jiného, protože já vám to řeknu tak, kdyby tady byla voda, tak spousta těch vlastníků těch pozemků bude tam mít ty sady a tak dále, ale jak říká pán, s tím má osobní zkušenost, vysážu 30 meruněk a pak tam jak blázen, když tam nemám nádrž s vodou u chaty, tak jak blázen jezdím s kanistrama a zalívám a to jenom syčí, to jenom syčí, rozumíte? A když to tři neděle ten stromek zasázený nezalijete, tak vám uschne. Jo, či to je ten problém. Dívejte se, já vám, to je přesně, to je to, co já jsem dělal. Jo, to jste měli dělat vy, jako řekl bych Lučina, nebo já nevím kdo. Jo, tady máte velký půdní blok s řepkou a tady už se prosazuje vlastně rákos. Jo. Já jsem si, to je součástí KAU Hovorany, já jsem si vlastně do této lokality, to je přesně ta lokalita, na které vám vznikly ty haly, které budou odpařovat to teplo, jo? Kde vznikly, prostě, které vám to tam prostě takto pomyškovali, tu lokalitu. Jo? A já jsem si vlastně, vidíte to, toto je to nově zbudované, co tam vzniklo. A tady přesně na té ploše byly tak ty meliorace z roku 25, ty, jak říkal pán, že tam dělal tu studánku. Jo? Takže já jsem si tam skoncentroval ty své pozemky, na tento velký půdní blok a část toho půdního bloku vlastně já jsem udělal jsem tady na 1,5 hektáru soustavu takových 8 tůní, tady jsou různé biotechnické objekty, broukoviště, kamenná zítka, tady takový dokonce plazník pro plazí, prostě noblesní věc pro přírodu a to, co jsme vytěžili z té lokality, tak to jsme rozprostřeli do okolí a tam jsme vysázeli ten extenzivní sad těch ovocných stromů, jo? Takže de facto, my jsme do té krajiny vložili jakousi vodní plochu, která funguje v době, kdy šardice nemají vůbec, tam jsou šardice, nemají žádnou vodu, vám to perfektně zafunguje, zlepší vám to klima, současně podpoří tu biodiverzitu a funguje to. A to jste projeli. Ale my tam tu vodní plochu jako nemohlíme na ten kopec. Kde? Já vím, ne, já bude, ale to může, když já s váma souhlasím a já se říkám, že a zalesněný. Jenomže kdo za to může, že ti vlastníci pozemku a velcí sedláci, když jim nabídli 40 korun, tak šli a druhý den kvůli psali smlouvu a nás tam, rozumíte, tak to je těžký. Jo, to je, jak jste říkal. No, a vy jste to tady udělal, se dívalo v místě, kde je vysoká spodní voda, že jo? Podzemní voda, že tam jste měli takové, jako... Ale třeba mám pozemek, jak se ta podzemní voda není, je to na kopci, jsou tam prostě polometrový praskliny, takhle čistý, a jak já tam vytvořím, jako mokřát, nebo jak to mám? Ale jde se mokřát, jako dostanete vodu, jako, ale to nemůžete dělat pouze na svou vlastní pozemku, to je potřeba vzít celou tu lokalitu, zamyslet se skutečně, kde, jak jsem vám ukazoval, to jde se i v té lokalitě, vy de facto, já jsem tam nestihl, já jsem chtěl říct ten výhon, já jsem to měl, kdyby tady byl internet, tak to normálně otevřu si ten LPIS, ten geografický informační systém, a tam si ten výhon takto proložíte a víte přesně, když prší, kudy to teče. A vy vlastně potřebujete umístit, vlastně vy potřebujete vybrat ten pozemek, který se skutečně nachází v té dráze toho soustředěného toku. Jo, bude pod výhonem, ale protože... Ale jako, prosím, ale určitě... paní Tesařová přišla, zdala se partnerství. V Rade se partnerství s ní spolupracoval ten pan Pítek, který de facto dělá mokřady na Milošovce. No samozřejmě, že to nebude štrbský pleso na tomto, ale lze vhodně, protože skutečně zaprší i na tom výhoně. A ten výhon, když opatříme vhodnýma, jo, vhodnýma skutečně ve vhodných místech, takovýma těma opatřeníma pro zadržování, a těch bude třeba 10 na tom výhoně, to není, že tam bude jedna nějaká velká táto.
když to dobře uděláme, tak věřte tomu, že zaprší, první rok tam nebude možná nic, druhý rok tam něco bude trošku díl, třetí, čtvrtý, pátý, ale musíme udělat tak, aby i v okolí, aby my jsme neřešili výhon a v okolí byly 50 hektarový půdní bloky. Tak jsme vymýškovaní znovu. Jo, tak jsme fakt jako ten problém Jižní Moravy, jako to si musíme pojmenovat, když to takto je, tak to nefunguje. Takže když to zhrnu, tak mi nestačí na mém pozemku zahrada 100x 20 metrů udělat si nějaký plácek, kde zůstane vlhko, to mě nestačí. Ale je potřeba spojit se s dalšíma organizacemi, které třeba smýšlí jako my a přimět ty zemědělce, aby dělali něco smysluplnější. Aby se to dělo v globále, tak samozřejmě já jsem si taky svoje pozemky, každý pozemek, já jako Marada, jak jsem tam měl těch 71 hektarů, tak to je 120 půdních bloků. Jo, chlapi, 120 půdních bloků. Takže já mám některý půdní blok 10 hektarový, některý 2 hektarový a mám i 20 jarový prostě parcelky. A já jsem si vlastně každou tu parcelku uchopil a přemýšlel jsem, co by se na ní dělalo dělat, co má smysl. Samozřejmě na 5 hektarech v té lokalitě je to něco úplně jiného, než na 20 jarech, které mám někde. Jo. Takže já jsem si, a skutečně ten stát dneska nabízí, on nabízí, oni tomu říkají agroenvironmentální a klimatické opatření. Když tam budete dělat, nemusíte dělat prostě tu pšenici, kukuřici, tu dělá tady Cezar. Jo. To nemusíte dělat, ani slunečnici. Jo. Vy máte možnost si skutečně na ty pozemky vybalancovat opatření, které vám nebudou generovat takovýto výnos nebo takovýto profit z té plodiny, ale bude tam celý ten extenzivní ovocný sád a ten stát vám dá prachy, abyste nebyli škodní, že jste to nepronajali třeba těm velkým zemědělcům. Takže máte stejný prachy, tak jak oni a máte tam to, co slouží zase i tomu ekosystému. Tak jak já, když jsem tady udělal tady to, tak ten stát, vidíte, tady máte vedle zemědělce, který tady pořád hospodaří. On mu to už tady vykreslil v tom LPISu, ten pracovník toho ZIFu, ale on stejně každý pocit to pohoře, tu lokalitku, kde se mu vlastně vyskytuje ta vysoká hladina podzemní vody. Jo. A já jsem si do té lokality, tady byl taky velký půdní blok, skoncentroval vlastně ty svoje pozemky a vznikly takové to, tady to pěkně vidět, vlastně nechal jsem si udělat projekt a vzniklo tady na těchto parcelkách třech, vzniklo tady těch 8 tuní. Jo. Takže, ale samozřejmě, toto byla vhodná lokalita pro toto opatření. Jo. Tam někde nahoře jo, je potřeba si to vzít celý, říct si, co je čí, co je obecní. Začal bych tím, co je třeba obecní, obec byla zlutě prostě podpořila. Proložil bych to tím rastrem těch drah soustředěných otoků. Někdy bych tam prostě našel to nejlepší místo, protože toto je v údolní nivě Šardického potoka. Jo, to je přesně ta lokalita, tak tam u té křižovatky, když zjíždíte z té dálnice u té Bučiny. Ale toto je lepší. Jo, to je jenom pro vás, abyste viděli, když se to budovalo, jo, to opatření, jo, tak se vlastně tady fungovalo. A tady jsou ty trubičky z toho roku 1925, jo, takže tak se jak se budovalo a tak to hezky vypadalo, když se to založilo, jo, takže vidíte, že tady to máte, jo, elegantně, tam šlo. Já jsem se ještě zeptat, vy děláte nějakou zemědělskou výrobu? No, v těch sadech produkuju ovoce a na vybraných blocích horné půdy má takovou speciální písněnářskou směsku, takže seno. Seno, no a dobře, ale někdo musí taky zajistit obživu lidi, to znamená, že se musí set pšenice, kukuřice a tak dále. Ale vy děláte, já říkám, já mám ty sady, vy máte zase tu pšenici, tak každý dělá něco. Jasně, prostě u nás chybělo to, co ukazuju já vám, tak já vím, že to, jako dívejte se, to je přesně, to je přesně to, že no, tady ještě mám ty drahy toho soustředěného toku, malý moment, já to tam potom vrátím. K tomu se ještě vrátím. Je potřeba, aby se prostě do každého katastru dostalo cosi. No to je jasný otázka, kolik bude takových výhonů a kolik bude čehosi. To je v každém katastru jsou jiné podmínky. Nemůžeme říct, že tohoto bude tady 50% a tohoto bude taky 50%, ale musí být v té přírodě prostě zastoupeno všechno. Musíme mít na nějakých 200 hektarů, tady hektarový pozemek,
tak to funguje ve Švédsku, v Norsku. Já jsem byl ministerstvo zemědělství, kde ta ženská vyřešili problém s kontaminací Baltského moře, protože tam kvete, protože dusičnany tam tečou. Tam je to zcela běžný, že zemědělci mají na každém půdním bloku, jo, který je trošku erozně nebezpečný, že mají opatření pro zadržování vody v přírodě a krajině. A český ministerstvo se s tím prostě nedokáže popasovat. Jo, to je, vidíte, tady máte ten svažitý pozemek, to je ta dráha a tady vlastně, my jsme řekli, tady je to nejpříhodnější místo, kde by se to opatření pro zadržování vody v té přírodě a krajině mohlo udělat. A já jsem si pod to umístil tu parcelku v rámci pozemkové úpravy, jo. Takže na celé parcelce, proto to i tak dobře vypadá, že si říkáte, kurňa, je to tady krásně, tak to teče, ale zrovna, jo, protože když se dělá ta pozemková úprava, tak to vezme ten projektant všechny parcelky v tom katastru a on s těma různě šibuje. Samozřejmě, že kdyby Marada chtěl dostat parcelu z konce katastru do zastavěné části, tak je problém. To nevím, na to mají různý koeficienty. Ale dají se dělat perfektní opatření. Jo, takže takto je potřeba proložit i ten výhon, nebo jde tady ten internet, já vám to klidně prostě ukážu. Ne, takže to lze krásně proložit a... Takhle, vy to můžete tady, že to někde se podívat na ty Prahy? Ne? Můžete. Ano, velpisu. To je veřejně. To je veřejně přístupný geografický informační systém, tam si vygenerujete vlastně tu ortofotomapu a tam jsou vedle takové funkcionality, že si to proložíte, tam jsou ty dráhy soustředěného toku. A dívejte se, když máte takovou tu dráhu, jo, a kdyby tady byla orná půda, tak vlastně zemědělci na to mají dotační titul, oni mohou tady tu dráhu prostě zatravnit a dostávají na to zajímavé prostě prachy. Jo. Ale dneska, myslím, že zrovna tam v tom Krudějově po pozemkovce zatravnili takovou nějakou dolnici, že jo? Jo, tam to někdy prostě prezentoval v nějaké pozemkovce. Takže máme dneska nástroje a hlavně, teď pozor, máme prachy. Jo, jako ten stát to fakt dává prachy. Stát, kraj, pokud chcete něco dělat, tak toto je i pro ty myslivce, ale ti myslivci jsou prostě, myslivci nejsou schopní, oni jsou schopní zainvestovat do myslivny, do bažantu a do tohoto, ale že by koupili nějaký pozemek, třeba na výhonu, kupte chlapi pozemek. Dejte dohromady, domluvte se ze třema myslivcema. Máme pozemek, děláme kupuzici kolega to vytají. Máme kupuzici, máme jetelinu, obděláme tam pozemky, běžte se tam podívat, kolik je tam zvězek. Kudy se máme to zkrásně zežel, ale jsem všichni. Ale super, však, ale no, pokud si dělají cezava. Jako třeba, dejte si nějaký mokřad na tom výhodě, dejte si, kupte si tam to sdružení, jak koupit třeba nějaký zásadní pozemek. Jo, nebo zásadní dva pozemky od někoho. Je podmínka, aby to bylo v osobní vlastnictví, nebo aby to bylo koupelí, to může být profaktovaný kvůli tady těmhle projektům. Nejlepší je, když je to vaše. Jo, no, protože ale tady investice už potom přesahuje dvě generace. Když to srovnáte s pachtovým, tak je to, tak je to strašně moc peněz. Je to 80 násobek a to se vám že bude vrátit. Jako když se propaktuju, tak to ještě zažiju já a to budu polovině návratnosti investice. Myslivci jsou schopni vzít stovku těch tisíc a je tři let do Jižní Afriky zvěř. No, tak ať to stovku... Ale nebavíte se o měsících, ale to se o těch drobných lidech, kteří pokud by chtěli teda něco pro tu krajinu dělat, no, tak nemůžou jenom tak vytáhnout 200 tisíc kapsy a zkoupit se hektar pozemku. Ale však to každý dělat nebude, to dělat nebude, to má trošku srovnaný. Jo? Takže já nerozumím, díli se, dneska my jsme tady bavili o tom, že pořád v Česku je ta půda ještě levná. Jo? Ale už není ta půda, už není kdo by vám prostě se prodal. Takže pokud někdo by se znači způsob plnýho, tak prostě nejlepší začít kupovat a prostě realizovat na svojím. Jo? To je nejlepší, co může být. To vy víte, v Cezavě taky, že ne, kupovat, když máte prachy tak rychle. Ano, ale to si může dovolit firma s tisíce hektarama, který ty peníze generuje. Ale já jsem měl 0 hektarů a šel jsem do toho. Měl jsem úvazek na škole, jo, ty podmínky PGRLF 400 tisíc, pokud to... No ano, podporuje se, Jurečka říkal, do roku 2030 se bude podporovat nákup půdy, aby se posílil. A jak jste říkal, ten svaz ochránců přírody, nebo co ta agentura nemá? Tak s těma se dá spolupracovat i jako výborní. Ti jsou výborní. Jsou výborní doporučené pana Marada.
Ne, ne, tak paní, že třeba tady si chcou jako udělat mokřát, tak mi si mě to třeba nepomůžou, nebo... Ano, oni by se rozhodli... Tady vlastně máme dva. Tam by se to dalo udělat, tam to určitě udělali rybník, že jo? Přesně tak, ano. Tady jako, říkám, tímhle opatření tady už prostě. Takové věci je nejlepší, když dělá obec. Ano, přesně tak. Rozumíte, obec má na to zežené prachy a má na to lidi a tak dále a dokáže to zrealizovat. Jedinec, to musí být člověk zapálený jako vy. Jehož je to hobby, jako mě třeba poškodí hobby a jede do toho blázen a prostě dělá pro to všecko. Jako, ale ten blázen nenajde, tak na výhodu prostě bude sucho. No, někdo jako, že jste přišli, oni budeme sumarat vždycky, protože tady neprší a tam prostě spodní voda není. My, když uděláme mokřa, tak ho můžeme udělat dole. Když tam steče voda, na výhodně bude sucho, než nezaprší. No, třeba ten také svatě v Nových Horách, jak on tam kutí. Protože tam je život, tam byl spirální. Tam byl spirální. Ale je to níž všechno. Tak to níž jo třeba udělat. Tak vám děkujeme za účast. Budeme rádi, když přijdete znovu. Děkujeme. Na shledanou.